Tak, chat, hele, jdeme se podívat na Danův rozhovor, okej. Okay. Tak, chat, vzhledem k mojí historii s Danem by to mohlo být zajímavé. Já samozřejmě, když tam budu mít co doplnit nebo co říct, tak to samozřejmě doplním nebo řeknu. Proč mu furt říkáš Dan místo opat? Protože jsem mu vždycky říkal Dan. Můj momentální vztah s Danem nevím, v jakém stavu upřímně je, takže jakoby moc bych to asi nerozebíral. Každopádně zajímá mě ten rozhovor a tak. Jo. Že on mě prostě pozval, dal si rychle profilovou fotku. A s tím to vůbec nehlídá. A CS-ko. Takže to jo na schvál. Jo, a on pak ještě to dával CS-ko incident. A dal tam, že mu můžou lidi poslat peníze za to, že mi dal ban. Kámo, za dvojku prodat kamarádi po 17 letech. Nouby, rovná se nouby. Hlavně já jsem Jirkosovi fakt hodně pomohl, jo, protože Jirkos nechodil do práce, chodil se mnou jakoby na srazy, když já jsem se dával srazy s divákama a my jsme třeba jeli do Ostravy, tak já jsem mu zaplatil vlak a dal jsem mu třeba 4000 kapesní na víkend. Protože svým kamarádovi, který byl dospělý a mohl pracovat, že? Tak jsem mu dal prostě třeba 4000 a ať si to koupí za co chce. Já už jsem jednou dostal permu, že? A perma je jakoby, že to máš na furt, ale nemusí to být na furt. Mm-hmm. Protože jsem dostal permu a pak mi to dali po 3 měsících unban. Takže já jsem teďka dostal zase permu a nejhorší bylo, že jsem jakoby nevěděl, jestli dostanu někdy unban nebo ne. Takže jsem jakoby rok čekal, že jo, na odpověď. Ten Clash of the Stars se nesnaží být nová MMA, prostě Octagon, kdy to bude seriózní a bude to fight. To se snaží prostě udělat co největší bizar a když to funguje, lidi to sledujou. Oni mi doporučili dát na Aničku Šulcovou a jak jsem na ní koukal, tak byla jakoby fakt dobrá a zjistil jsem, že je fakt hodná a že jsme jakoby si asi souzení. Takže je to neuvěřitelné, jsme tady. My jsme tady po tolika 3-4 měsících. Podívejte se na mobily, kdo jsme natáčeli. A kde vyšel poslední díl? Tak mi bolí ty žebra, trošku se bolí, se něco děje v tom těle. No, jak dlouho jsme natáčeli? Podle mě tak 4 měsíce. Kam. Hodně dlouho. 4,5. Dámy a pánové, byla to taková trošku nucená pauza. Ale přišli jsme trošku s upgradem, máme nového kameramana, je to Andrej Šimo. Andre Traveler. A dneska je tady s náma náš host po tak dlouhé době a je to, jak vždycky říct, je to nikdo jiný a jak všichni. A jak to může, jak jako nikdo jiný? Je to prostě opat. Čau, opate. Ahoj, Vláďo. Čau, Filipe. A ahoj, Same. Ten Vláďo učí. Děkuju za pozvání, je to tady moc hezký. Stal indefinite dvakrát po sobě. A? Já to vím, nebo proč mě to píšeš? Teď já to moc dobře vím, tohle, nebo o co jde. Dostal indefinite první, který byl 3 měsíce, mluví o permě, no protože všichni tomu říkají perma, že jo? Ale jinak já vím, že to je indefinite. První byl indefinite na 3 měsíce, druhý byl přesně na rok, no, já to vím. Vy jste hezcí, i kameraman a je to tady hodně hezký. Tak děkujeme. Jaká byla cesta? Hodinová. Jel jsem z Ústí do Prahy, jel jsem vlakem. Využil jsem služby Českých drah. Stálo mě to 220 korun. To je reklama, ne, tohle. Byl jsem vlastně tak nervózní, že jsem si zapomněl koupit lístek. Takže černý pasažér? Musel jsem ho koupit u... No. A musel jsem ho koupit... Vyhoďte Vláďu někdo, vyhoďte ho. A ten sám. Jaký černý... Já? Černý pasažér? Hej, pak dostane, to vyřídíme pak. U průvodčího, takže mě to stálo o 80 korun víc. Takže... To pak budu vyžadovat. To je jasný, to Vláďovi. Sama. Sama. Po Vláďovi, řekl to zprávě, po Vláďovi. Dneska sám platili mikrofon. Účty. No Vláďo, okej. Okay. A ještě, jestli můžu, tady mám pro vás dárek, pro každýho z vás, teda kromě, ne, to pojď pro sama. Okej, okej, okay, okay, to je snad okay. Prvního, co nám dělá. Dobře, tak. To ano, drzí hosti vždycky. Kamo, to jak u Krause už. Taky mu nosí dárkem, aby kouřili. Není to nic extra. Protože jsem se dozvěděl vlastně až včera, že tady dneska budu. Je to přede... Takže no? Jsem něco nakoupil na nádraží. OK. A okay. Jsou to... Pivsony. Vole! Oh kámo! Hej, příští všichni hosti tady půjdete, budete kupovat počkej, dárky. To se tomu nedá. Hej, tak to otevřeme Pivson. Jo, jdeme, to je jasný. Hej, dneska to bude docela dneska ostrý. To bude potřeba. Pro kameramana nemám, takže se teda omlouvám. Jo. A teď najednou jenom vidí, jak zemplá ta kamera. Vybole, no tak dobře, tak to bylo poprvé, to je výborná zpráva. Tak. Tak čau, more. Tak more, na tebe. Tak na opata.
Ahoj, na opatán. Fred je fakt hustý, víš co. Já se nebudu ťukat, já tak na dálku. Čau. Tak čau, žádný rasismus. What the fuck? Teď najednou by lidi zjistili, že to je všechno placená reklama, že jo? Ty český dráhy třeba. To byla reklama, ne? Někdo spáchnul hajzl. No. Tak jak je to je se po banu vrátit? My jsme si psali párkrát, jako přes ten ban, ale měl takové jakoby období. Spíš mi takhle řekni, hele, kdo neví, tak opad měl těžší období, prostě dali mu ban, permanentní ban. Půl roku nebo tři měsíce, rok. A počkej, ale předtím ještě. No na tři měsíce. No. Měl tři měsíce ban a najednou ho odbanovali a, van, a opat řekl, už nikdy mi nedáte ban, nikdy. A druhý den ho měl druhý zase den. Zase ban, no, jako chtěl zase mě dostat. Na rok právě, kvůli čeho to bylo? Hele, hrál jsem Counter-Strike, jestli znáte. A byl jsem jako úplně zmatenej, že jo. Já nic netušující, tak mě pozval jeden člověk, který si dal na profilovou fotku vagínu. No, takže kvůli vagíně jsem dostal ban na rok. Kvůli ženskému pohlaví. A to ani nebyla tvoje vagína. Nebyla to ani moje vagína. To byla fotka někoho jiného. Fotka nějaké vagíny, byl to vlastně asi na 4 pixely. Takový obrázek, asi na půl sekundy. Smazal jsem záznam, bohužel. Já to nechápu, kámo. Mě stejně poslali do prdele. No. Ale na rok, chápeš, že na rok ti odříznou, kámo, třeba. On je profesionální streamer, on se tím živí. A oni ho na rok hodí do práce a oni se ani neseptají. To jak prostě, se vede? To bylo prostě hate odvedení tamhle. To byla rychlá výpověď. Nedostal ani soud. No, jako neměl jsem šanci se bránit, že? Já jsem jakoby udělal všechno pro to, abych ten ban nedostal. Hnedka jsem vypnul stream, smazal jsem záznam. A ti lidi, máte to? Nahlásil to někde? A proč myslíš, že to je, nebo vůbec netušíš? Proč ten ban? No, hele, tak on už to byl můj 7. ban. To je asi důležitý. To je detail, no, takový. A to byl, že jsi koukal na reakce, ne? No, bylo víc. Nebudu tady asi zmiňovat všechny, ale bylo to třeba, že jsem koukal na dokument o vojácích. A tam bylo dětské péro. Bylo dětské péro. Dokument o vojácích. Ano, prostě, já jsem myslel, bylo tam dětské péro a za to jsem dostal taky ban. Kam a jak to bylo? On právě, já vím, jak si dával na Insta Stories, tak on prý, lidi, já se tak rád s váma dívám na dokumenty a ten o těch vojacích je bomba a tam najednou dětský péro. Ne! Kam, ale jak to viděl? Viděl jsi hned, že je zle? Hned jsi řekl, tak to je. Jo, jsem s ním počítal, jakoby. Jak jsem viděl to... Tak přál si to, víš co? Kdo to v streamu hledal Jobs.cz? Jak jsem viděl to malý péro, věděl jsem, že to je velký průser. A od té doby mám teďka hodně strach z dětí malých. To mi všichni. Protože ono je to jako povolený dát třeba do YouTube videa, prostě najít dítě malý. Ale Twitch to jakoby nepodporuje. A ti peďáci, to je povolený. Protože oni si prostě myslí, že to někoho vzruší, jakoby, ten malý pindík. Což je jako možný, že lidi jsou zvrhlí. Mě to teda nevzrušilo. Ale... Teď bychom dostali ban my. Ty vole za tohle. Ale už ten start byl takový. Bylo to takový trošku. Čeká, a ta vagína, jak jsi dostal teď naposled, tak to bylo od toho týpka na schvál, nebo myslíš, že to bylo náhoda? No jasně, no. Já jsem právě udělal všechno pro to, abych to nedostal. Já jsem si všechny odstranil z Ne, on to udělal omylem, ten týpeček. Samozřejmě omylem ho tam pozval s tou fotkou, že jo. Jenomže bohužel v té hodě může někdo pozvat, i když vůbec nějak s ním nejseš propojený. Takže on mě pozval, dal si profilovou fotku. Dan jedním streamem dokázal to, že všichni československý streameři ze dne na den zjistili, že tam existuje takovýhle nastavení. Doslova to nikdo jiný neudělal tady ještě. Na druhý den, kdokoliv dohrál CSko, tak už tam profilovky nebyly, ty vole. A s tím to vůbec nehlídá, že jim to je jedno. Takže to dělal na schvál. Jo, a on pak ještě to dával do jedné Facebook skupiny a dal tam, že mu můžou lidi poslat peníze za to, že mi dal ban. A to je celý... To je celý hrozně všichni špatný. Všichni přestali hrát CSko? Ne, Žalud přestal hrát CSko. Ostatní ho hráli dál, ale Žalud řekl, že ne, protože by dostal ban. Ale no, metlo prostě Žalud, no. Cizí člověk. Který... Jak ostatní ho hráli dál. Vlastně tě někam pozve, tak tobě může zařídit ban, víš co? No jasný, je to tak, no. Jako by mohl se to ohlídat, že jo. Mohl jsem tam dát takový tam režim, že si dáš anonymní režim, že vidíš všechny profilovky anonymně, ale já, jelikož nehraju CSko, tak jsem si vůbec nepočítal. Nevěděl jsem, že mě vůbec někdo může pozvat, kdo mě vůbec nemá předanýho nic. A že to tam bude vidět, že ho na obrazovce. Jaký byl ten rok pauzy pro tebe? Co ti to dalo, co ti to vzalo, ale spíš jaká... Jaké to bylo? Řekni nám tvůj příběh. No, bylo to hodně depresivní. A temný. Bylo to období. A určitě mi to něco i dalo.
Každopádně tohle je hodně těžká otázka, jakoby shrnout ten rok, že jo, ten byl fakt dlouhý. Spíš takhle, zeptám se tě, cítil ses někdy hůř? Asi jako ne, no. A byl to docela dlouhý, jakoby ten rok, že jo. Ten rok je hodně dlouhý. Hlavně, já už jsem jednou dostal permu, že jo, a perma je jakoby, že to máš na furt, ale nemusí to být na furt. Takže jsem dostal permu a pak mi to dali po 3 měsících unban. Takže já jsem teďka dostal zase permu a nejhorší bylo, že jsem jakoby nevěděl, jestli dostanu někdy unban nebo ne. Takže jsem Čet, věděli jste, že tady z tomu se říká nějak, vole, nevím, jak z tomu se říká, nějaký syndrom, vole, hýbající se nohy, něco takového. Čekal, že jo, na odpověď. Hmm. Protože oni se s tebou nebaví, když máš ban. To znamená, že ani ti nenapíšou, jak to bude nebo jak nebude. Takže tě nechávají v nevědomosti a buď se to odbanuje nebo ne. No jasný, no. Takže já jsem nevěděl, jako, co mám dělat, že jestli mám jít někam jinam, nebo jestli mám čekat, jestli to bude na půl roku nebo na 5 let. Takže co jsi místo toho dělal, nebo jako kde ale ses? Hrál jsem lolko doma. Jen tak pro sebe, jakoby. Pro sebe prostě. No jasný, no, tak já bych hrál tak či tak, že jo, že jsem hrál lolko, chodil jsem ven občas. Občas jsem zkusil nějakou drogu, teda. Občas. No, pak... A vidíte, za to neodsudíme, to není jako zase... Jako, hele, já to nevím, pak, třeba, že těžký období, chápu. Ale vlastně. Oni zase ho třeba všichni odsuzují, jako, že to je feťák, jako mně nepřijde člověk feťák, co to párkrát zkusí. Mně to nepřijde nic hroznýho, jako takhle. Ne, člověk se musí podívat proč, hlavně. No. Jako, když je to plně random a každý den, tak... Jako je to vlastně drapová, že jenom mu ten feťák neříct. Ale jako upřímně, tady tohle je úplně něco jiného, tak no, tohle, vždyť, kámo, hlavně, jako, musíme všichni brát potaz. Dán je prostě člověk, který jako cvičí, maká na sobě a prostě si párkrát, vole, zahulil nebo prostě dal čáres, to mi nepřijde nic hroznýho. Jako. Když to fakt jako řeknu takhle, tak co je na tom, ty vole? Tak... Otázka, co za drogy. No, jako. Ale to je na každém člověku. Jestli chceš o tom uvědom, jako by mluvit, ne, ale... Jakoby tak chodil jsem ven taky se starýma známýma, za kterýma jsem tolik nechodil, když jsem streamoval, protože jsem streamoval třeba 10 hodin denně. Takže jsme najednou hodně času volného. A přemýšlel jsem, no. Byl jsem v posteli. Říkal jsem si, že to je co budu dělat, ty vole? Jsem troska, neumím nic jiného než streamovat a rád lolko. Kamo, ale to je ono, já jsem si tam sám říkal, co kdyby mě smazali kanál, co kdybych neměl Instagram, kamo, to se ti rozpadne všechno, to vlastně všichni se jako buď smáli, nebo takhle, že řekli, ha, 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 vole, nemíš nic jiného, a řekli, a co máš jiný udělat, když děláš 4 roky v kuse třeba tohle jenom, co to je za to bry, ha, ty nic neumíš, Nestru, no tak 4 roky děláš jenom tohle, no to je divný. Já jsem odešel ze školy, že jo, i kvůli tomu, abych mohl streamovat, a najednou jsem si říkal, no tak to je hodně v prdeli. Kdy jsi odešel ze školy? Hele, když jsem byl ve třeťáku. Ty vole, to já taky. A co jsi říkal? Pustý Váďu. Kde je? Ty máš neškoláci. No a počkej, takže objevil jsi něco jinýho? Jo, objevil jsem svoji slečnu, teď už bývalou tedy. Aha, která okay. Mi docela pomohla, protože jako měl jsem našetřený nějaký peníze, že jo, z toho streamování, protože jsem docela jako šikovnej, bych se nazval. A... Takže jsem teda žil, že jo, z něčeho. Ještě byl takový problém, já se omlouvám, že skáču, jo. Já jsem vůbec, jako připravený. Vůbec, jsem hrozně nervózní, protože 3 lidi v reálném životě. Ještě jak na něho koukej, ještě takhle. No, pojde. Takže, kde jsme to byli? U té slečny peníze šikovnej. Jo, že jsem byl šikovnej, že jsem měl něco našetřeno, takže... No jo, vlastně, pardon. Ten problém byl to, že já jsem se ještě nastěhoval do nového bytu a dostal jsem přesně ban, takže jakoby... Jsem šel do studia a zrovna jsem dostal ban. Takže to bylo takový dvakrát těžký, protože platil zbyt. Jsem byl úplně sám, že jo. Tam doma jsem byl aspoň s rodinou, ale teď, jak jsem dostal ban, tak jsem nebyl ani se streamem a ani s rodinou, takže jsem byl jenom doma sám. Musel jsem to platit, všechno dělat už sám, že jo, když jako bydlíš sám. Prostě to ale tak není. Prostě dospělý člověk. No právě no, což je tragédie, že jo, já nejsem dospělý do prdele. Kolik je? 21, že jo, ale jako moje největší záliba je League of Legends. A prostě hraju hry. Bydlet sám, kámo. Pamatujete si na to? Je to velká změna. Je to hodně, já jsem taky byl z toho špatný. Já vím, jak jsem si sedl poprvé do bytu a vydechl jsem si na posteli sám a já. Let's go, ty vole. No počkej, ale on je fakt velký rozdíl, protože hodně lidí bude se divit, co to mám, protože hodně lidí bydlí samo, ale platí jim to třeba rodiče, že jo. Což je rozdíl, tady se bavíme tak o tom, že ty jsi to platil to prostě full sám. Že jsi to platil sám, tak v tom je ten problém, že? No jasně, no a... Sigma. No jasně, no, tak by se to dalo nazvat. takže jsem to jako zvládl, pochopitelně. Ale bylo to těžké, no, byl jsem takovej sám. Že jsem hrál lolko doma. Ty vole, já třeba nevím, jestli bych na tom jeho místě vzal ten byt, ty vole, i když jsem na to kývnul. Jakoby to mě zrovna to mě připadalo jako dost
jako big balls move, protože já bych byl třeba hrozně v z toho. Že jakoby Dan v moment, co kejpnul Vojtovi na byt, že jo, a na to, že tam bude platit, tak doslova, ty vole, to bylo nějak 3 dny na to, ne? Dostal ban, který ho odříz prostě na rok to, myslím, že to bylo podepsaný. Já nevím, jak to tam bylo, ale ne, počkej, já myslím, že on to podepisoval snad až potom, ne? Právě. Ale já si nejsem jistý, já nevím. Ale jako jestli, hele, jestli ten Dan na to kejpnul potom, co dostal ban, jakoby podepsal to až potom, tak je to připadá fakt jako frajerský. Jo, to mě třeba připadá jako hodně ústý. Ale já do toho nevidím, že jo. Ale jako třeba nevím, jestli bych já měl na to ty koule, jo, jako dodržet slovo tady v tom, protože ty vole, takový situace jako nevím, no. Nevím. Slyšel jsem smutný písničky. No a jak to bylo? Já jsem to vůbec nepochopil s tím. Ty si jednou říkáš, že chodíš do práce a měl z uniformu mekáče. Ty jsi fakt pracoval v mekáči, nebo to někoho putil? Halo, co s tím je? Říkáš, že chodíš do práce a měl z uniformu mekáče. Ty jsi fakt pracoval v mekáči, nebo si to někoho putil? Já to nechápu, jak to bylo. To jsem šel k jednomu fanouškovi domů a on mi tam... Halo? Jak dlouho to bude dělat tohle? Čau. Jako fakt? Až si myslíš, že vracíš mekáči. Ale já jsem to řekl, že nepracuji v mekáči. Jako hodně jsem chtěl jít do mekáče. Protože to bylo takový jako... Co to bylo? Jo, jako já jsem si říkal, že tyjo, to bude super, fakt jsem se těšil, že jakoby si konečně vyzkouším něco normálního. A chodil jsi do nějaký práce nebo ne? Hele, fakt jsem se snažil, hledal jsem tady práce.cz, vlastně žádná reklama, jo, ale brigády prostě online a takhle, a jako dělal jsem si svůj životopis, protože tam musíš jakoby posílat životopis. A teď já jsem si psal ten životopis a zjistil jsem vlastně, že jsem mnohem hlouběji v prdeli, než jsem si myslel. Protože já jsem jako začal psát ten životopis a ty tam vzdělání a já základní. Pracovní zkušenosti, žádný. Aha. 21 let a to je všechno. Nic tam jako by nebylo jinýho. Takže vlastně mi neodepsali nikam, ani třeba do skladu. Mi napsali, takovou trosku zít nemůžem. To je strašný. Takže já jsem se fakt jako snažil, fakt jsem posílal životopisy. Ale prostě život ti řekl ne. Prostě život mi dal na vybranou, no. Takže to bylo drsný, no. Ale pak jsem potkal svoji slečnu. Můžeš jmenovat? Ano, jmenuje se Valerie, známa na internetu pod přezdívkou X Holakis, která mi hrozně moc pomohla, protože už to bylo samozřejmě takový bídný, co se týče financí, protože už bylo třeba půl roku po banu a no... A když to je prostě, super, když to je pěkný. Takže půl roku bez income. Prostě no jasně, žádný no. Snažil jsem se jednu chvíli dělat YouTube videa, že jakoby jsem natáčel, jak hraju lolko, žádný střeje, žádný miniatury, to jsem si dělal sám všechno. A to bylo fajn, lidi to bavilo. Hodně na to koukali, to jsem se fakt divil, ale ty videa není jako streamování. To ti to bohužel nikdy nevyhne. Jsi neučený streamer, prostě tě to nebavilo, prostě po dlouhé, po nějaké... Že to nevydělalo tolik. Neměl jsem tam podle mě těch lidí. No jakoby pro mě je prostě dobrý, když mi tam spamují emoty v chatu. Víš, jakože když já hraju, dám nějaký dobrý play, oni mi tam napíšou pokčem v chatu. To je hezký, že já se na to podívám, proto to dělám, že jo, to je fakt hezký, jakoby když tam ty lidi fandí v tom chatu, ty prohráváš. Čus, Bredek, si, díky. Díky za 5 měsíců, díky, jo. Čír, taková žabička, jak děláce. To je hezký, že a to když ty děláš ty youtubera, tak tam nemáš. To prostě natočíš, pak to vypneš a hráš to ven. A čekáš na peníze. Ale jakoby uživilo by mě to, ty videa, ale asi by to pak šlo poznat, víš, že bych to jakoby ty videa dělal na sílu, jenom proto, aby mě to uživilo, a to bych, jako asi bych byl radši bez dělák, než aby to jako poznali. Okay. Víš, jakože ono by mě to určitě uživilo, ty videa, protože to video třeba mělo 40 000 zhlédnutí a já bych chtěl dělat každý den jedno nebo dvě, protože jsem to nestříhal, žádný jako nic těžkého na udělání, protože bych sem zapil hru lolka, to jsem dohrál, měl to 40 minut, takže je dlouhý watch time. Mm. Takže by mě to uživilo, no, ale asi by to šlo poznat po nějaký době. A co třeba Instagram, tam, jak velký jsi měl Instagram, když jsi dostal ten ban? Já jsem měl asi, nevím, nějakých 120 tisíc na Instagramu. A kolaborace třeba nějaký, jako... Hele, jako psali mi, že jo, protože já jsem měl docela hodně aktivní Instagram, že na to, kolik lidí mě sledovalo, tak třeba jsem měl 120 tisíc jakoby followerů, ale třeba 80 tisíc sledovalo moje story každý den. Takže jakoby mi psali, ale... To je hrozně takový, moc. Že jako nebudu tam dávat na storyčko, že tohle je ten nejlepší toaletní papír. Od té doby, co si s ním utírám prdel, jsem šťastný. Víš, to, jako to tam nebudu dávat, že jo, takovýhle reklamy, abych... To ne, no. Takže jakoby, ne, zrovna když jsem nic nevytvářel zrovna pro ty lidi, tak mi to bylo blbý, jakoby si brát ty spolupráce, když jsem pro ně nic nedělal, že jo. To by bylo, že jenom ždímám, že jo, protože já jsem nedělal videa, nestreamoval jsem,
žádný content jsem pro ně nedělal, pro mě Váďo. A no mě zajímá, jak to bylo s tím starým účtem, protože Dan říkal, že ho dal neveřejný, což je věc, která se mi upřímně nikdy nezdála moc. Potom jako začal hantit novej Instagram. To prostě, já to moc nevěřím upřímně, jo, jako nevím proč. Nedávno říkal, že ho mazal, ale lidi ho můžeš kdykoliv obnovit, ne? No můžeš, jakoby, tam nejde přímo smazat účet, ne? Tam jde deaktivovat účet, nebo není to tak? Jakoby v moment, co jde jen 30 dní, jde smazat. Aha, ok, tak to nevím. No, ale já si říkám i tak, jako já chápu tu myšlenku, jo, ale kdybych jako nechtěl, aby ty lidi na to koukali, tak bych tam nic nedával. Mě prostě nějak se mi nechce věřit tomu, že bys to prostě dobrovolně smazal. Jo, prostě. Jo, jako tím já nechci nikoho z ničeho osočovat, ale prostě se mi to jenom nezdá, no. Takže bylo by mi to hrozně blbý. Myslím si, že bych klesl u těch lidí, kdybych jakoby jim nedával nic na zpátek a jenom bych dával storíčka, abych si zaplatil nájem. Takhle většinou spadnou podle mě ty influencery, ne? Že cpou lidem něco a lidi poznají, že ta na sílu. Hej, ale je to takhle, já jsem to taky měl, že když jsem měl tu pauzu, měl jsem ty 3-4 měsíce, tak nám s Filipem, že jo, kolik nám chodilo reklam a prostě a jako za hodně velké peníze a nebral jsem to, já jsem říkal, ty vole, já nevytvářím těm lidem nic a budu jim rvat reklamy vohovně, jenom abych měl peníze a ti lidi poznají, že jsem zmrt, prostě jakože radši tím lidem dáš nějaký obsah, prostě něco ze sebe, ale dávat jim ty reklamy jen tak, abys vydělal. Mně to nedává smysl, prostě mi to akorát, jako sám sebe jsem se na sebe díval, že jsem úplná Jasně, to taky bylo blbý, víš co, já se vždycky na to kouknu z pohledu toho diváka, víš co, který ho jakoby zajímám, třeba čeká na nějaký video nebo na nějaký stream a já mu tam dám reklamu, že jo. No hej, buď už jí tam dáváš obsah jenom ze svého života, co děláš a takhle, to je daleko hodnotnější, než když jim dáš reklamu, z ničeho nic neděláš, najednou tam hodíš reklamu a oni si řeknou, WTF. Je to takový ty, co se k tomu vůbec nehodí třeba. No. Já jsem byl aktivní hodně na Instagramu, když jsem byl zabanovaný. Když jsem se snažil, víš, jakoby furt být nějak spojený s těma divákama. Proto mě aspoň, že jsem se necítil sám, že když ti oni odpovídají. Mě tam jako hodně odpovídají, protože já jim za to děkuju hodně. Takže aspoň jakoby ty zprávy ti stačí, že jo, na jednu stranu, že se necítíš sám, když ti jakoby lidi odpovídají na storíčka. Takže to mi pomáhalo v tu dobu. A ta úvaha potom banu. Mně připadá, že byl aktivně na začátku, ne? Potom už moc nebyl. Nebo byl? No potom už nebyl, pokud vím. Že na začátku byl, jako potom banu, ale potom nějak třeba za 2-3 měsíce už jako konec. Tak si to pamatuju minimálně, jako. Třeba jako jít na, nevím, na Facebook nebo na jiný ty platformy. Měl se tam? Nebo i na YouTube, že vlastně? No jasně, no. Jakoby těch platform je docela dost teďka už, kde bys mohl streamovat. Ale já nevím, jakoby jestli to pochopíte vy tak, když vám to vysvětlím jako lidi, co moc se nepohybují na Twitchi, ale na Twitchi tam je ten chat prostě takovej jiný, než kde jinde. A já jsem hlavně ani nevěděl, jestli vůbec můžu jakoby streamovat někde jinde, protože já jsem sice dostal ban, ale byl jsem furt partner s nima. Jo, to znamená, že jsem furt s nima měl podepsanou smlouvu, že musím dělat exkluzivně content pro ně. Okay. A taky jsem se samozřejmě bál toho, že kdybych šel na jiný platformy, tak ty lidi by tam nemuseli jít za mnou, že jo. No. Protože jsou zvyklí, že jo, 3 roky na Twitchi. To tam není, teda pokud jde měl zvlášť napsaný ve smlouvě něco takového, ale v té obecné smlouvě máš, že máš ten content exkluzivní na 24 hodin, ale zároveň ten Twitch tě prostě kdykoliv může poslat do prdele, že jo, kdykoliv může rozvázat tu partnerskou smlouvu. Takže jakoby on neměl, že by nesměl jít na YouTube, ale prostě zrušili mu to potom, co šel na YouTube, no. Jako neměl, že by to měl zakázaný, ale prostě ho poslali do prdele, no. Takhle nějak jsem to pochopil aspoň. A pokud vím, když jsem viděl ty storíčka, co tam teďka Dan dával, tak jakoby mu řekli, že mu nevrátí ten affiliate, ne? Ani partnera. Že nějak to má zakázaný, či co? Nevrátí. No, takže jakoby dali mu sice unban, ale už jako nevěděl z Twitche, jako přímo z Twitche už nedostane žádný prachy, no, což je s tím, že zároveň má jako, jak to mám říct, jako nalomenej štít, vole, nebo jak to popsat, že po 7 banech už tak jako balancuješ na hraně, že jo. To bylo pěkně na hovno, jako čekat, jestli vůbec něco bude, že jo. Jako. No to je nejhorší, že kdyby, ani nevíš, kdyby mi jakoby napsali druhý den, co dostal ban, že a jdu do prdele, že prostě mi to nezruší. Dobrý, Váďo? Tak. Metlo mluví o tom, když Cloud dostal na 3 dny ban za ty cecky na té demonstraci, tak si mu řekl, ať nestreamuje na YouTube, protože žlut chtěl jít na YouTube. Nebo takhle to minimálně Petr podal tehdy. Tak bych jako mohl hnedka něco dělat, že jo, no, že něco jiného a snažit se, že jo, ale já jsem prostě nevěděl. Já jsem jim tam poslal třeba 200 e-mailů za ten rok a ani na jeden e-mailu nedopsali. A když ti to vrátili, přišel aspoň nějaký mail, kde ti jako dali
Za prvý proč, ale za druhý jako co teda příště. Jako když jsem dostal umban teďka. No, ale napsali mi... Když ti to vrátili. Když mi to teďka vrátili. No. No, tak mi napsali čau, hele, máš umban. To znamená, jako, že mi to zrušili. A pak mi napsal druhý e-mail a bereme ti partnera. Smrdek. Takže vlastně mi napsali, už můžeš streamovat, ale... Partnera máš v prdeli. Je to stejně govnu. Kámo, ale neměli by oni spíš zapracovat na jakoby, psychickém stavu těch tvůrců? Já si myslím, že v tom je ten YouTube to tak, dobrý. Oni na to vůbec nekoukají. Že ta podpora v Česku tam neexistuje žádná. Na záznam je 24 hodin. Hele, není, pokud vím. Já jsem to četl nedávno, není to tak dlouho. Je to asi 2 měsíce, co jsem dopročítal celou tu smlouvu. A mám pocit, že to je právě na to, co vysíláš na Twitchi, tak na, nebo jakoby 24 hodin do té doby, co si streamoval na Twitchi, tak si nesměl, jako 24 hodin od konce vysílání si nesměl jít jinam, nebo něco takového. Takhle tam nějak bylo napsaný, ale nevím přesně, jak to tam bylo. Je možný, že jsem to špatně pochopil, jo, ale vím, že jsem si dával dost bacha, protože jsem to právě celý četl a nenašel jsem to tam nikde. Nic takového, že to vyloženě bylo o tom kontentu, co dáš Twitchi, že to je prostě exkluzivní. Minimálně WarTamer vydal video dřív, 24 hodin po konci streamu. Čet, tohle už jsem říkal dřív, jo? Na to to nikoho nezajímá. Nikoho, jo? Tam to je, že máš 24 hodin exkluzivitu na záznamy, ale je to úplně lidem uprdele prostě, protože když se podíváš na Asmongolda, tak taky nečeká prostě 24 hodin na to, než vydá reakci na, vole, Johnnyho Deppa s Amber Heard, víš co? To prostě na tohle úplně... Historicky za to nepadl nikdy ban, ale kdykoliv můžou. Jo, jasný, okej, okay, no. No, tak jako, je asi jasný, za co to Danovi vzali, ale ono, hele, ono, to s tím, za co to Danovi vzali, může jít otázka, protože podle mě je klidně možný, že mu to vzali čistě za to, že měl roční ban, protože když vezmeš třeba Caesara, to je zase jako extrém, jo, ale Caesar měl partnera dřív a dostal ban na snad 2 roky nebo něco takového a nestreamoval jinde, nebo aspoň pokud vím, tak ne, možná streamoval na jiných účtech na Twitchi, že jo, ale toho partnera mu taky vzali a nebylo to kvůli tomu, že byl na YouTube, jo, on si prostě zakládal pořád nový účty na Twitchi a prostě sebrali mu to, takže... Podle mě to třeba nemusel ani být za to, že šel na YouTube, jo? Prostě mu to vzali za to, že už měl 7 banů a dostal roční ban nebo něco. Caesar to bolí, no. No. Na komunikace tím pádem, jako ne, víš, jako že to je tvůj zaměstnavatel v uvozovkách. Odseknou tvůrce a běž do... Jak je třeba doktor Disres? Záleží, kdo to háže, jestli ten creator nebo nějaký týpek, co si nahrává streamy. No, to je úplně jedno, hele, tady to. To. I když to háže ten creator, tak to jsou přímo Asmongoldovy kanály, že jo, kam se to nahrává, pokud vím. Myslím, že ten streamovaný content platí v době banu, proto mu se partnera... No to nevíš přímo, to ví asi Dan, jako, nebo já nevím, jestli to ví vůbec on. Prostě mu řekli, že mu to vzali, no. A nedávno mu řekli, že mu to jako nevrátí, nikdy předevčírem. Respekt, toho taky, ten... Dodnes podle mě neví, proč má jako ban. No, on to ví, jakoby, ale... Nemůže to říct, ne? Ne, on se nějak se má takhle soudil, mám takový pocit. A myslím, okay. Že se nějak dohodli, že ani jedna strana nepřiznala pochybení. Nějakou chybu svoji. Co znamená, že asi mu zaplatili a to nechá být. Co myslím, jakoby, no. To je asi... Kámo, ten Twitch je stejně zvláštní platforma. I kámo, já si myslím, že ten Twitch i ten YouTube sledujou daleko jináčí lidi. Jakože jsou takové dva jináčí tábory. Když se tím vezmeš, ten Twitch. Ti lidi jsou takový jako víc toxičtější, ale jsou víc jako lidští, víš, zatímco YouTube jsou, lidi jsou konzumenti. Jo, tak musíš to brát tak, že na YouTube máš jenom videa, že jo, kde prostě dáváš dokumentu, že jo, věci, kde píšeš koment a na Twitchi to máš živý vysílání. A že Twitch si může dovolit srát na svoje tvůrce, protože má monopol absolutně v živým vysílání, že není žádná platforma, která by jí konkurovala. Takže oni prostě... I kdyby se vysleli na všechny tvůrce, tak ty tvůrci můžou si maximálně stěžovat a to je všechno, co můžou udělat. Protože nemůžou jít nikam jinam, protože ten Twitch je prostě tak velký v tomhle, že si můžou jenom stěžovat, no, a můžou jít do prdele takzvaně. Yeah. No a tak teď si toho musíš jeho víc vážit, ne? Reálně, jak teď byl jakoby bez všeho, neměl z nic, tak vlastně no ve výsledku teď jsi úplně jako z nuly na 100, kámo, jak Drake. Ale ještě ti pijem to pivo. Jo, jsi zpátky. Já jsem trošku namrdaný, no, ty. No, abych to teda dopověděl, jo. Takže já, když jsem asi v půlce toho mýho banu, tak jsem potkal sečnu, že jo. Valery, který bych tady chtěl poděkovat na videu. Ona mě teda jakoby disuje furt, jo. Já si myslím, že to je láska. Hejte, já se na to pak zeptám, pokračuj. Počkej. Mě se strašně líbí. A teď řekl vlastně, na co jsem se chtěl zvědět, že ho vlastně doteď asi disuje, nevím za co, ale jak o ní mluví v nejlepším, protože ti pomohla. Necítíš zážitý počítavost. Kolik lidí
by v životě nepřiznal jako od holky, co skončil vztah. Většinou to končí tak, že to je špatný, že jo? Pro obě strany se nenávidí. A tady jedna strana dává shoutout. Máte někdo s holkou taky, že se nenávidíte? Jako, že jste se automaticky přepli do modu nenávisti? Měl jsem to, už jsem to srovnal. Že? Já jsem to tak měl se dvěma, se třema. Jako můžeš... To jsou všechny, ale... No, a jo. Teď, jako, teď mám super holku, teď mám fakt hodnou paní, jakože to už je... Life. Řekni to, řekni to. Teď už je to prostě žena, vole, jako prostě yes. Už na život, ale je pravda, že vy urovnat ten vztah s tou holkou, kterou zbyl, tak jako pak v závěru toho vztahu, když už se to a už to jde dolů, si jako říkáte věci, které bolí, všechno a v tom člověku to zanechá ten vztek, jo, ale očividně Danek si uvědomuje, jako, že ne, asi tak jakoby, ne. Může, jakoby skoro vždycky seš jakoby nasraný na začátku, když se rozejdete nebo smutnej, že jo. Jasně. To jsou ty jakoby emoce, co jsou na začátku, ale já s každou svojí ex, tak jakoby to, že jste si udělali třeba na konci něco zlýho, ještě neznamená, že čau, ty hezký chvíle neexistovaly, co se spolu měli. Ty automaticky vždycky všichni vyseknou. Že jakoby já si Valči vážím, že na mě byla hodná, že mi hodně pomohla a že jsme spolu zažili fakt hezký věci. Byli jsme na dovolených, cestovali jsme spolu, milovali jsme se a to bylo krásný, že jo, a kvůli tomu, že na konci byly trošičku nějaký brikule. To ještě neznamená, že ji teďka budu nenávidět a nebudu vidět ty hezký věci, co se staly. Ty vole, to je hezký, to je fakt super, ty vole. Tu holku jsem měl rád, kdybych ji neměl rád, tak s ní životě nejdu do vztahu. Takže já nemám rád, když pak po vztahu někdo o tom druhým mluví jenom hnusně. Přesně, kdyby byl tak špatný, tak bys s ním nešli do vztahu. Vole, to je vlastně super, bys dělal debila ze sebe, kdyby si ji hejtil. Jasný, no, kdyby prostě... si říkal prostě, že to je krávě. Byli spolu na dovolení a ona jenom, nenávidím, je to svině. Jasný, no. Proč jsem byla? Proč jsi s ní byl? Když pak pomluváš tu holku, tak vlastně pomluváš sám sebe, je to tak, že jo? Jako schazuješ sám sebe, že jsi debil, je to tak. Jako ty jsi si ji vybral, že jo? No, jako tak asi v prvním týdnu hejtu můžeš říct, zase je to kráva. Jo, jasný, tak to má každý, že jo? Z dlouhé perspektivy tak stejně řekneš. Byla v pohodě. A dneska o těch bývalkách taky řeknu, že vlastně nějakým svým způsobem byli v pohodě. No možná o jedný si tak doma řeknu, jo, že je čemu. Někdy tam je, jako, že pak na konci zjistíš, že si vůbec neznal. Tím pádem tam někdy chápu ten hejt, že třeba ten člověk celou dobu lhal a byl úplně jiný člověk, že jo? No ještě ti kouří pero, tak kdo seš? Já tě vůbec neznám. Takže jako teď se nebavíte. S Valčou? No. Hele, jako občas si napíšu, že jo, jen tak jako... Z heců takzvaně. Dobrý, to jenom na dovolenou, teď to vezmu já. Jo, a napíšu třeba, jestli mi nechce koupit počítač novej. Nebo tak něco. A no, myslím si, že jsem v pohodě. Jo? Doufám teda. Jakože ale z její strany cítíš trošku vztek ještě? Ne, já si myslím, že kdybychom se viděli, tak jsme na sebe hodný. Jo, ale že když okay. se nevidíme, tak je to něco jiného. No, vidíš, když se s tou holkou pak reálně vidíš a máš jí vedle sebe, tak si nedovolí být tak zlá, jako když třeba si píšete, že jo? Já si myslím, že jí to možná hodně většina těch lidí, co jsou tak zlí po tom rozchodu, že jim pomáhá být zlí a vlastně si nic nechutit, aby na tebe zapomněli. Že to funguje dramata. Vlastně, že to je taková všechny obrana, hecijou. Takže vlastně to může tak být, jako víš co, těžko říct. Ale samozřejmě platí, že když jste s tím člověkem byli a takhle, mělo by tam po nějaké době být ten respekt, ale hele, někomu to trvá, když jsme lidi, prostě to jsou ty lidské emoce, které jsou vlastně, jo. Prostě na prd. Ale teď mě to dává na otázku, hele, já jsem tě sledoval, když jsi hodně se bavil s Noobim a mám v hlavě jedno video, kdy jsem se o to začal zajímat nejvíc a to bylo, jak Nooby je jeho kamarád, taky začal streamovat a Nooby je prostě streamer, který vaří venku jídlo a prostě chlastá a ničí si život a vlastně a ve výsledku najednou týpek byl někdo u nějakého bezďáka, ty víš o co jde, u nějakého bezďáka v baráku a najednou někdo vylez. Vylez a vyšel a tam přišli díleři pro peníze. Přišli díleři pro peníze. Jo, normálně tam přišli. Bože, jo, to si pamatuju. A oni natáčel a oni, máme tady nevyřešený věcíčky. A takhle s ním mluvili, kam jak mám rozhovor, jo, a on, nemám nic, běžte pryč. A on, a oni, ale běž dodat dolů tu kameru a řekni nám, kde jsou ty peníze. A on, jaký? A on, za ty tripy. A on, cože, to běžte za Danem. A my právě, a najednou jsem právě viděl jako tu jeho reakci a asi jste jako, když jste to nevadí, že to vytáhnu, jste asi prostě spolu dávali nějaký chill večer. No jasně, jo. No a prostě, a měl to, a já jsem to pochopil, že to... Že je to někde na YouTube. No to přišlo, jsem se jenom, já vytáhlo. Takže? No přišel ze to tajnou záležitost. No, to vejde. Já jsem se na telefonu říkal, že projdu dlužíš nějaký prachy. Za co? Ti dlužím peníze? Ty víš, no za co? No za trupy, víš, ty vole, nemůže. V chatu. Check Cloud je můj táta, účet prostě. Já platí dám. A ty to víš.
Já vím, že ty už to slibuješ nějakou další dobu, že to zaplatíš, to už bylo někdy v listopadu. Hej, že pro bych to měl platit já. Tři kluci, který Mírko zdluží. Měl, bylo domluveno, že to zaplatíš ty přece. Pro bych to měl platit já, když to platil Dan vždycky. Dan bylo domluveno, že to zaplatí on. Dan říkal Pepovi, že o tom nic neví, o té transakci. Počkej, když jsem šel... Jak tam stojí o tady tý transakci, vole. Tu dobu jsem šel Danovi. Hele, já to za strigon teď řešit nebudu tady. Však to jenom, Jirko, za minutu jsme pryč. Fakt za minutu jsme pryč, my nechcem žádný hrotit, znáš to. Já nechci žádný konflikty, můžni to prostě na minutku. Kamaráda, vyrsňáci. Hele, já tohle tady řešit nebudu, já jsem šel za Mírou. Všimně, mě nezajímá to teď. Tak kdy se snajdem, pojď domluvit. Chceš se scházet skrz drogy? Když je sledou policajti? Chceš se scházet s tebou skrz drogy, když jste sledou policajti? Skrz peníze. A za co? Za drogy? Slibuješ mi 4 měsíce, že mi to zaplatíš. Hovno 4 měsíce, je to 2 měsíce a měl ti to zaplatit. Měl ti to zaplatit, Dan. Že tam budu zaplatit, Dan. Taková byla dohoda. Jde o dvojku a to měl zaplatit, Dan. Tak mi to probereme s Danem. No tak to probereme s Danem, ale co tady děláte? No, je to tady dělají, Miro. Tady normálně můžou chodit všichni totiž už, tady se čeká atrakce. No, hele, tady jsou kluci. Když jsme byli ty tripy za Nem, tak to já chtěl zaplatit. Ale já si, jsme byli domluvili za Nem, že to zaplatí on. Vždycky to platil on, všechno. Ne. Ne, proč to chtěl vědět mě. Tak asi vezmete ty vůzíčky, že tady tady nemají co dělat upřímně, tady taky nemám co dělat. Čau Jirko, co chtějí vám přijet? Kámo, to je fakt ústecký gengy prostě, co ti... Co chtějí vám přijet, Arture? Ne, co tady chtějí? Prostě ústecký Peaky Blinders, co ti... Ty vole. To měl zaplatit on, logicky. No ale on, jak když to na to přišlo, tak to hodil na tebe. Heleď. To je právě to, proč jsme se tady přestali. Arturio Shelby, takzvaně. Protože já jsem v té době, kdy se tady ten incident stal, tak já jsem měl ban už. Mm-hmm. Takže, a ani jsem nevydával videa. A stalo se tady to a ty kluci za ním přišli, protože jim fakt dlužil peníze za tripy. To nebylo jako nějak vymyšlený, okej, drama. Můžu to tady, můžu to tady, to jo? Tady, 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 tady si užíváme chill společně. Já už jsem fakt namrdaný, jo. Jako trochu taky cítím. Takže, no a právě proto tímhle jsme se přestali bavit, protože on to jakoby svedl na mě, což jakoby, já jsem mu, jakoby chápu to, protože nemyslím, že on streamoval živě a ty tam za ním přijdou, víš co, týpci, že? To se neřešit rychle. Kam a tě lidi, what, v tom chatu? A, ale... Jakoby Jirka, jako můj nejlepší kamarád, který ho znám 17 let, tak on se zachoval jakoby nejvíc, co mohl, že to hodil na mě. A hodil to na mě v nejhorší chvíli, kdy já jsem byl zabanovaný a nemohl jsem se k tomu nějak vyjádřit. Já jsem že si užíval, dobu... že to hodil a že si řekl, teď může držet akorát kundu. On jakoby, já jsem se nemohl bránit proti tomu, víš, já jsem nemohl říct na streamu, že jak to je, protože jsem měl ban, ani se nevydával videa na YouTube. Takže on prostě snažil se poštvat tu jeho komunitu, kterou já jsem mu i pomohl vybudovat, bych jako se dovolil říct. Určitě, tak jako tak, určitě se na jeho kariéře máš velký zájem. Dovolil říct, jakoby já myslím, že ono to je dost podobný jako já s Petrem, jo? Jakoby já myslím, že Jirko zbezdala by tady nebyl stejně jako já bez Petra úplně, jo? Ale jako, no. Velkou zásluhu. Takže proto... vlastně na něj koukali i lidi, co koukali na mě, že jo? Ano. Třeba jak já jsem měl ban, prostě byli u Jirkose, že jo? Protože věděli, že se spolu dělali brikule. A Jirkos to tam hodil na mě, že jo? To nejhorší, jako že já jsem nezaplatil peníze za ty tripy a ještě jsem já poslal ty lidi na něj. Jo. Takže ty lidi si mysleli, že jsem totální krysa. Leva. Jak jsem to mohl udělat, že jo, tomu kamarádovi. Ale přitom rád tady taková, že Jirko s tím nezaplatil a hodil to na mě, aby nevypadal jak on čurák. Počkejte, že to nebylo jenom to, že je to live a on rychle řeší situaci a vystrašený a hodí to na tebe. Jasně, on ještě potom, tak ty lidi vlastně přemlouval, že jo, to celý ty. Jo, on to prostě nechal takhle. Už ta první část totiž jsem takový, ty vole, už je to kreten, ale bál se. Ale to pokračování je teda... On už to musel nechat v té lži, že jo, kdyby najednou změnil názor zase. Aby ho lidi neodsoudil, ale kam problém říct, teď to nebudu řešit. Teď vysílám pak sestavte večer. No, protože ten kluk, co tam byl za ním na streamu, tak on ty peníze po něm chtěl už dlouho. On mu psal a Jirko mu neodpovídal, protože byli jakoby...
Nevím, jestli to tady můžu říct, Vládě. Ale občas jsme od něj brali nějaký tripy, jakoby, a já jsem to vždycky platil, protože jsem měl víc peněz než Jirko, že ho streamoval jsem a vždycky jsem to zval jsem ho třeba, no, tak 50krát na, ne, vždycky na tripy. Jo, ale to musí být z hlavy úplně, no má hardware, ty prostě, prostě i na trávu a tak, víš, jako vždycky jsem to zaplatil za něj. Ano. A pak chtěl Jirko z peníze a on se sám nabídl, víš, že mě pozve jednou taky. A pozval mě a pak to nezaplatil. Takže ty kluci mu psali na Messengeru, kluci s tím jako vydali nějakou, že chtěli si dát zkusku off stream, jakoby neřešit to na streamu, že jo. To je pro obě strany, že jo, jak pro Jirkose, tak pro ty lidi, že jo, jakoby zažít to živě na streamu, z toho by mohlo být nějaký problém. Ale Jirko si jim neodepisoval, takže jediná možnost, jak oni si ho odkytli, bylo na streamu, protože na streamu viděli, kde je. Jo. Takže to byla jediná možnost. A oni, ty kluci mu tam říkali, ať vypne stream. Víš, on mi tam jakoby říkal, ať vypne stream a to jde vyřešit, ale Jirkos prostě nechtěl. A jelikož byl z toho, což tam jde jakoby vidět, že bylo jakoby, když se to někdo vpálí na streamu, tak to jako není úplně hezký, tak to chtěl hodit na mě. A šlo od částku třeba jako... Ne, třeba 2000. 2000 jenom. Wow, to a to je to jako hodně málo. V tu dobu pro Jirko se to bylo třeba den streamování. Počkej, 2000 CZK. Jo. Takže nešlo ani o 100 tisíce, ne, já nevím, vlastně pravdu. Nešlo, ty vole, že to je úplně velký drug lord business, kámo. Ne, to bylo prostě, já nevím, to je pět papírků, nebo něco takového. Než se tady říká jako podrobnější detaily, jo. Pohodě. Kámo, za dvojku prodat kamarádi po 17 letech. Nouby, rovná se nouby. Hlavně já jsem Jirko svoji fakt hodně pomohl, jo, protože Jirko se nechodil do práce, chodil se mnou jakoby na srazy, když já jsem se dával srazy s divákama a my jsme třeba jeli do Ostravy, tak já jsem mu zaplatil vlak a dal jsem mu třeba 4000 kapesní na víkend. Protože svému kamarádovi, který byl dospělý a mohl pracovat, že? Tak jsem mu dal prostě třeba 4000 a ať si to koupí za co chce. Pak ho vyhodil táta, protože nějaký briku a že? To je úplně vytahovat. A nechal jsem ho bydlet u sebe. Nechal jsem ho u sebe bydlet měsíc a půl. A ještě jsem ho živil, jakoby, že jsem mu dal peníze třeba do hospody. Já jsem streamoval, on řekl, že chce do hospody, jak jsem mu dal 5 kilo. Jakoby z kamarádství, že jo, protože jsem ho znal 17 dream, let. Dream buddy. Fakt jsem jakoby chtěl pro něj udělat všechno a fakt jsem do něj dal hrozně moc peněz a nechci to po něm jakoby zpátky, jo, to je jasný, ale o to víc to pak bolí, když ti jakoby něco takového udělá, když se mu snažíš pomoct. No a pak po měsíci a půl, co bydlel u mě, tak máma ho chtěla vyhodit, protože se jí nelíbilo, že u nás bydlí někdo, kdo nechodí do práce a nesnaží se ani a nechtěla, ať já ho živím, což jakoby já jsem proti tomu nemohl říct nic, že jo, je to máme byt a já ji nemůžu rozhodnout, tam bude bydlet a nebo tam nebude. A hlavně má pravdu, víš co. A no, Jirko pak řekl na streamu, že já jsem ho vyhodil z toho bytu, takže zase ze mě udělal krysu. Že já jsem ho měsíc a půl nechal u sebe bydlet zadarmo, živil jsem ho a on pak ještě na mě vytáhl, že já jsem ho vyhodil. Přitom to řekla máma, víš co, já nemůžu mámě do toho nic říct, to je jasný, že tam, je její byt, že jo. A já jsem se pak pro Jirko se snažil udělat hrozně moc, první, poslední, a pomáhal jsem mu, i když jsem měl ban. Protože i potom, co jsem měl ban, tak Jirko chtěl občas půjčit peníze. Takže i tak jsem mu půjčoval. A to jsem zrovna, já byl třeba 6 měsíců po banu. Jirko si streamoval, že jo, měl z toho určitě dost peněz. A zase jsem mu chtěl pomoct. Dal jsem mu zase znova šanci. Nějak v létě, minulý rok. To bylo už třeba po půl roce, co jsme se nebavili. To je to, jak byl v té masce u něj na streamu, ne? Jak se tam stavil. To bylo ono, ne? To bylo někdy v tom létě minulý rok. To si pamatuju. Dal šanci a zase to nedopadlo. Zase mě akorát zklamal. Ale prostě jsou nějací lidi, prostě, u kterýma to nejde a je prostě na čase to... Jakoby je to škoda, že jo? Mě to je jakoby líto, protože 17 let já jsem s nikým se takhle toho neznám, protože moje máma se znala s jeho mámou a to je jakoby takhle nejlepší to kamarádství, že jo? Když jakoby se znáte ty rodiny s rodinou, já jsem bydlel v druhém patře, on ve třetím, takže bydla na dalmi. Ale se říká si, já si taky myslím, že ne, hele. Já jako tady s tomu zrovna věřím docela, jo. Byla tam nějaká jedna věc v tom rozhovoru, já teď nevím, kde, co to bylo, ale vím, že za celý ten rozhovor u jedné věci tak jako... nevím, jo, upřímně. Já jsem to jako na to nepoukazoval nějak, ale jedno místo jsem si říkal, ty vole, to zrovna tohle, nevím, jestli tomu úplně věřím, ale zrovna tady s tomu jako věřím. No, zrovna týhle části. No. Chodili jsme spolu každý den ven, hráli jsme spolu metin, hry. No, to bylo silný, že od dětství. Metin, jako, let's go. Tenhle moment to může zradit školky, kdokoliv. Spolu no. Školy. Kdokoliv tě může zradit v tenhle moment, jestli jako... Kámo, dvou litrů. A kvůli dvou tisíců. Proto já mám teďka hrozný problém se s někým bavit, jakoby normálně, no. Protože jako po tolika letech, jak máš někomu věřit, ty vole. Ale jako tak, hele, tak když obrátíme list, když se zase jako, když jsem se tady na něho díval naposled. Kámo, ten kluk se zdevastoval sám, on se i sám zničí, jakože já jsem se díval, a my ty streamy jako začátku bavili, byla to prdel, ale po čase, co jsem se na něho koukal, kámo. Co se směješ?
Já se nesníju, teď já Metin je doslova hra mýho dětství. Metin, já od Metinu nemůžu žádný MMORPGčko hrát, že mě nic nebaví tolik, jako mě bavil Metin. Ten no joke, jako. Já se zkoušel prostě WoWko, zkoušel jsem Lost Ark, zkoušel jsem přijde ještě něco a prostě mě baví jenom Metin, mě nic jiného nebaví prostě. Prostě jenom Metin mě baví, no. Kam on se zdevastoval, jeho tělo má tři těla, je zničený, je bochlasta, je úplně hovno. Já vím možná, že se na to bude koukat, Jirko, ale jsi úplně v prdeli, kámo. Jakoby ten content, co dělá, je dobrý, že jo, je to hodně originální. Tady v Česku to bylo poprvé, kdy někdo živě vysílal to, jak je venku a dělá jí to, takže ten content byl fakt dobrý a originální, ale pak si začal tvořit content na tom, že chlastá. Kde hraješ? Nikde teďka nehraju, nikde. Já jsem hrál. Naposledy na streamu jsem hrál, to jsem hrál na ofíku, protože tam jsem nemohl hrát nic jiného, ale jinak já jsem hrál na Space Worldu, než to zrušili, to mě hrozně bavilo. Ty vole, ještě něco jsem, Preteria World, nebo tak něco jsem hrál. Metin stream, možná v létě zase dáme rychlej ofík, aby mě stream snipovali lidi, co mě budou spamkilovat, abych se zase nasral a rok jsem to nezapnul, že jo, tak to možná dám zase v létě, no. Prostě se boží rád držku a jelikož to ty lidi bavilo a chtěli to furt víc a víc. Ne. Tak, pak jsi docela takový pasti, že když lidi po tobě chtějí, aby si chlastal. Už bys mohl vrátit to brnko, co ti někdo půjčil. Maty, hele jo. Ty věci, co jsem dostal půjčený, tak ten člověk, který mi to půjčil, mi napsal asi 2 měsíce na to, že by to chtěl vrátit. Tak já jsem řekl, hele, dneska nejsem doma, zítra až budu, tak napiš. On od té doby nenapsal, takže, hele, prostě nedá se svítit takzvaně, prostě ty věci se tak jak dotouhlali ke mně už, no, prostě co naděláš. A každý jeden streamová, takže každý jeden chlastat a myslím si, že teďka už je závislý na tom. Co samozřejmě nechci tady urážet, jo, aby neřekl na streamu, že jsem Krisa, já mám furt Jirko se rád a doufám, že se z toho dostane, jakoby, že nebude takhle moc chlastat, protože si myslím, že když rok v kuse chlastáš tak, že jsi každý jeden na mrtky, takže to tvoje zdraví hodně odnese. Tvoje orgány. Když byste ho viděli připravek, jak svině. Má tak 200 kilo. Je to fakt nebezpečný, jakoby. Pro jeho zdraví. To je nesmysl, no. Prostě, a i ty lidi už teďka, jakoby, mu to tam píšou, aby prostě nechlastal tolik. To je už lidi, co to sledujou. Jo, už ty lidi to tolik nebaví, když furt chlastá, že jo. A už pak je takovej i zlej. Už je to moc, no. Už prostě, je to fakt moc, no. Prostě. Máš tu nervovou. Ale já si myslím, že teďka už jak je závislý na tom, že to prostě bude dělat, no. A to se mu docvakne, potom mi není zase tak hloupej. Bohužel se musí stát něco vážného, aby mu to docvaklo. Ale to, doufám, kámo, že to, ne, to lidský ale tělo na tom chlastu prostě dlouhodobě může fungovat, jako, tady nespíš o ten jeho věk, protože to je mladý chlap, ale prostě je, když se na něho podíval úplně ze stál v ksichty, úplně a s lidma, co se baví, to jsou bezděláci, úplný nuly, vole. On je taky z Ústí? No to je jasný. Ne, nic proti Ústí. Jinak s Akrajlem se bavíš ještě? A napíšeme si občas, no a on už teďka nebydlí v Ústí. Bydlí v Praze? V Liberci. V Liberci. Takže teďka už je to docela dálka, že jo, my oba streamujeme 10 hodin denně, takže málo kdy, ale občas si napíšeme. A máš nějakého kámoš, nějakého jakoby streamera, youtubera, s kým se jako tak jako Beat Michael Bar, Average. Spíš se bavím s lidma z chatu. Jo. Je třeba, když hraju jakoby hru v pěti, tak tam mám už lidi v chatu, se kterýma, který tam jsou dlouho, tak si s nima zahraju. Yes. Tak to už se znáte, že jo, po těch letech. Jo, stačí, tak mě to stačí, že oni tam jsou se mnou, když já je vidím v chatu každý den, 8 hodin denně, tak když s někým trávíš 8 hodin denně, třeba 2 roky v kuse, tak už jakoby je to fajn, se máme o čem i mluvit, když jsme se třeba neslyšeli nikdy. A chtěl bys se poznat někdy? Jakože i osobně? Jo, já jsem hodně z nich už jsem viděl v reálu, okay, jo. Občas jsme si dali srazy v Praze, na šíšu, na pivko, a bylo to vždycky fajn. No, většinou jsme se mazdali a aby. Co se děje, jako právě, no jako ne, protože to je hezký, že když potkáš někoho, jakoby s kým trávíš hrozně moc času, ale jenom online a pak ho vidíš v reálu a hrozně si rozumíte, protože jste už spolu trávili ten čas, i když jste se viděli poprvé v reálu, jestli to dává smysl, jakoby je musí, že ty ho jako znáš už v podstatě, ty víš jako jak se chová, no, jak jasný, mluví, a on zná taky mě, že jo, ale vlastně vůbec nevíš, jak vypadá, že jo, no, tam jasný, no. Zjistíš a mluvíš s tou stejnou osobou, ale teprv jako je reálný, ty vole, ale vždycky to bylo fajn, takhle už hodně lidí jsem potkal takhle z mýho chatu. Zdravíme. My taky. Zdravíme Opatovi lidi, ty vole. Opat a si, boys. A to si právě říkal, ne, že ti nejvíc chybí ty večery s tím chatem. No, jasný, že řekl si, že co nejvíc ti na tom chybí, že si sedneš a povídáš si s nima, že z toho byl úplně špatný. Tak ono to bylo pro mě takový léčení. Víš, jako když jsem tam seděl večer, uhrál jsem to louko, už bylo třeba už byla noc. No už to už tam je takový klidnější ten chat, že už jako hodně lidí jde spát, tak. Když tam tak se vám povídáš si o dobrých věcech. A je to hrozně pěkný, myslím, že mi to pomáhlo, že jsem se necítil vůbec sám.
když to bylo jakoby jenom chat, tak furt to píšou reální lidi, že jo, ty zprávy. A to si myslím, že bylo hodně pěkný, to mi hodně chybělo. A vlastně, když jsi měl to svoje období milostbán a všechno, tak si pak přišel na to cvičení a to ti pomáhalo jako spíš se změnit, nebo jako no spíš nechtěl se propadnout do sraček úplně? Já jsem, zrovna mluví o těch půlnočních tolkách, já jsem zrovna včera u Dana byl o půlnoci, jsem se tam šel podívat a přišel jsem zrovna v moment, kdy mluvil o tom, jak 11krát Valerii ten první den, co jí viděl, protože se bál, že už si s ní nikdy nevyspí. To byla dobrá konverzace, no. Já přesně, jak jsem dostal ban, tak jsem začal svoji opatobu cestu. A mám na to nějaký dvě videa na YouTube. A začal jsem jako nějaký kliky dělat doma. Mám hrazdu doma, což je úplně perfektní. Začal jsem hodně chodit, protože chůze to je perfektní nástroj. Protože já jsem zjistil, že mám nějakých 95 kilo jsem měl, no, jsem zjistil. Což bylo docela, jako já jsem se vůbec nevážil, že já jsem jenom streamoval. A kolik jsi měl kilo na té Madbong party, jako? To jsem byl docela ještě vyhublej. Nebo to byl jsem nejvíc jsi měl kolik? Nejvíc jednu jsi měl, byl taky tlustý, já jsem měl taky jednu. No, jsem měl metrák. Kilo, já jsem měl taky jednu 100 kilo, já jsem byl v sauně. A já, tvoje tady je váha, tak si stoupil. A já, kámo, tam bylo 102 a já jsem se úplně propadl hambou. Jakože, já jsem to neviděl. Já jsem se právě taky vůbec nevážil, a jak jsem byl jenom doma za počítačem, jsem to vůbec nevnímal, že jo, nebyl jsem vůbec mezi lidma. A moje životospráva byla prostě, že jsem celý den, večer jsem si objednal velkou extra tučnou sírovou pizzu s extra tučným sírovým okrajem. A to jsem prostě sežral po sezení. Ráno jsem si objednal zase pizzu. Takže vlastně, můj jedeníček bylo 2x pizza denně. Tak to chápu. Pohyb. Třeba 20 kroků za den na hajzlu. Ale nevím tě, jaký... tak, no. Jakoby, začínám tady vidět nějaký pattern, který se mi úplně nelíbí. Jo, energy, jo. No. Jsi se obral třeba 120 litrů Tigeru. Ale jo, jak to ne. To byla chyba. Kdybys to měl bez cukru, tak máš třeba o pár kilo míň. Jo, jako, věřím tomu, jakoby, ono se to nezdá, no, ale... No, kámo, já mám energiťáky fakt rád, no, ale my s Filipem, jako, já piju bez cukru, ale Filip se to tam jako bouchne, ale na něm to zase tak nejde poznat. Ne, jako, já jsem vám chtěl dolíct tyhle Kong Strong bez cukru, ale právě jsem nechtěl, abyste byli uraženi, že jsem vám to bez cukru. Ne, už máme pivka. Ale v Lidu je fakt dobrý energiťák za 6,90, tohle není reklama. Jmenuje se Kong Strong, to sám vyrábí, je to za 6,90 a je to asi nejlepší energiťák bez cukru. Kolik mu je? A kolik má litrů? Hele, je to malá plechovka, 250 litrů, ale za 7 korun. Za 7 korun. To je hodně dobrá jako cena, já si je kupuju furt na streamu. Hej, a měli jste někdy takový ten energiťák v plechovce? Teda v plechovce, v té pedláhvi. To je Crazy Wolf, ne? To jsou fakt dobrý šílenosti v Kauflandu, ale to se vždycky bojím, že mi praskne, vole, hlava. Kámo, já to vidím, jak to budou vždycky ti zedníci a ty děcka z školy a ti řeknu, kámo, litr energiťáku, jako půl litr, kámo, děsi, já jsem se naučil pít energiťáky tak, že piju aspoň hodně vody, ať to proleju. No jasný, víš? No. Ale kámo, jsou lidi, co to pijou celý dny, oni pak mě hrozně bolí srdce. Což je, kámo, velký problém. Kámo, já jsem to taky takhle měl, no, když jsem 30. Já si pamatuju, když jsme nastoupili na Gimple, tak tam to ještě nebylo zakázané a tam byly nejvíc prostě, já jsem to bral tak, jo, nevím, jak to bylo ostatní. A úplně vždycky jsem viděl ty starší, prostě třeba z devítky, z prváku nebo tak, když měli prostě zelenýho monstra, toho normálního, jo, a teď s tím šli po chodbě a já úplně jsem říkal, No a potom za rok to jakoby zakázali u nás na škole. No. A jakoby zakázali to, abys to tam vůbec nosil a tak. A já jsem prostě ten rok, co to zakázali, tak já jsem ráno k Vietnamcům šel koupit obrovský balík s Big Shockama, prostě obrovskou krabici od Vietnamců. Protože v té krabici byly náramky Big Shock. Každá jedna barva tam byla prostě, jo. Takže já jsem prostě koupil obrovskou bednu s Big Shockama, táhnul jsem to do kopce do školy a celý den jsem to přechovával ve skřínce a hrozně jsem doufal, že na to nikdo nepřijde. A potom jsem se přiznal našemu češtinářovi, co byl můj největší homie, který, což je asi jako celkově byl nejlepší učitel u nás na škole. A jsem mu říkal jako strategicky, jo, že strategicky u oběda, víš co, jsem se cítil provinile, tak jsem jako... Damage control, jsem se ho chtěl zeptat předem, než kdyby to někdo jako zjistil, že jo. Tak mu říkám, pane učiteli, já vím, že jako konzumace energetických nápojů ve škole je zakázaná, ale co když, čistě náhodou, tu některý student
přechovává několik, možná desítek plechovek energetických nápojů ve skřínce, který teda samozřejmě nepije, ale teoreticky, kdyby se to stalo, co by to znamenalo? A on říkal, no, čistě teoreticky, myslím, že to bude na hraně školního řádu. A já říkám, no ale nebude to problém, že ne? A on říká, když to nebudete říkat, a já říkám, tak je to v pořádku. Prostě felák, ty vole. Propašoval jsem tam Big Shocky a odpoledne jsem si je donesl domů, vole. A pak jsem vysvětloval ještě tátovi, že tati, já to samozřejmě nebudu pít, já si to koupil jenom kvůli těm náramkům. Těch plechovek se ani nedotknu, to jsou jenom kvůli náramkům samozřejmě. Přes plechovek na stream. Tak jsem to pil jako vodu, protože jsem měl žízeň. A pak, to mě je špatně, tyjo. Kamo je? A ono to pak začne být, ono to je pak takový opačný efekt, že jsi unavený z toho. Když se pak hodně překofejnu, že tě blbý. To já měl z kafe teďka. Teďka, jak mi bylo na tak teďka za ten skoro týden jsem se docela srovnal. Ty vole, minulej týden, ještě než mi bylo blbě, tak když jsem neměl kafe, tak já jsem celý den tady úplně chcípal, já jsem byl přejetej. Teď je to docela dobrý, jo, já jsem se srovnal jako docela rychle, že jsem pil jenom, vole, laté denně, jo, prostě to není ani kafe, že jo, to je desert, blablabla, jo, ale prostě tím, že jsem pil jenom takovýhle srance, tak jako docela dobrý, ale... Hele, jako, když jsem se přestěhoval do Hradce, jo, tak kromě toho, že jsem byl, vole, o asi 8 kilo lehčí, tak... Hele jo, tak jakoby Mad Monk stejně jako kafe mi vždycky, hele jo, já jsem to říkal vlastně, já se pamatuju. Tak vždycky, když jsem si dal Mad Monk, nebo když jsem si dal kafe, prostě něco s kofeinem, nebo i Red Bull, něco, tak já jsem cítil takovej tlak na hrudníku, jo, nebo na srdci prostě, jako, je možný, že to je kvůli tomu, že jsem extrémní, vole, hypochondr, jo, že reálně mi nebylo vůbec nic, ale prostě cítil jsem prostě, že jsem si něco dal s kofeinem, jo, úplně jsem to cítil prostě v ruce, nevím, jak tam popsat. A prostě fakt jsem si říkal, to je tím, že já mám prostě špatný srdce, blablabla, že to je špatný, že bych to neměl pít, ale já jsem prostě si to vybudoval tak, že teďka si dám Mad Monk, kofe, vole, kafe, Red Bull, nic a prostě se mnou to nic nedělá, vole. Já ani necítím, že mě to nakoplo, já to prostě piju automaticky bez toho, než bych cítil jakýkoliv efekt už teďka. Od žaludku. A jak, jak se překofejnuješ a jak tě bolí hlava? Kolikrát, že ti úplně duní a ty chceš chcípnout. Já jsem jednou ležel. Tak to se mi nestalo, vole. To se mi nikdy nestalo. Já jsem tím, jak jsem vždycky hrozně postranej kvůli tomu, že jsem byl prostě na zákroku se srdcem a tak, tak jsem nikdy neměl koule na to si dát třeba ty dvě kafe denně, nebo energiťák a Mad Monk za den, nebo tak něco, takže já jsem vždycky tak jako jenom cítil divnej tlak na hrudníku a to bylo všechno. Žel a moje holka. Mám zavolat sanitku a já, ne, mě jenom špatně trošku, jako nic. A já jsem si fakt myslel v ten večer, že jako umřu, ale kámo, předávkování kofeinu. Jaký zákrok jsi měl? Hele, nevím teďka, jak se to jmenuje, ale měl jsem zákrok v Motole někdy v roce 2016 nebo 17, nevím. Měl jsem, přepalovali mi nějakou stěnu, vole, nebo něco takového, já teď nevím přesně, já to říkám asi blbě. Ale bylo to kvůli tomu, že jsem v klidovém, jako že jsem prostě seděl ve škole, jo, v klidovém stavu, jsem měl 224, myslím, tep. To bylo pecka, no. Kofein je ta nejhorší věc, co jako reálně existuje. Jako to můžu říct, že není snad nic horšího. Co na mě koukáš samozřejmě, kdy vysníde z těho energiáku. Takhle na mě kouká. Jak se u toho cítíš? Nebo jako, ty jsi to zažil teda? Jako kamo. To je ještě hovno, v něm motel operovali koule. Čet, já samozřejmě nepřiju, aby vám operovali koule, ale já jsem byl s nejtupějším člověkem na světě na pokoji. Jo, byl to nějaký, prostě, byl to, hele, já nevím, jak se jmenoval, ale já nejsem si jako, myslím, že to byl David, ale nejsem si jistý teďka, jo, prostě, a já už si jako většinu těch věcí nepamatuju, jo, ale prostě to byl kluk, kterýmu bylo 14 a potom mi říkal, počkej, ty se jmenuješ Jan, takže to ti říkají Pepa. A to byl ten moment, kdy jsem jako to absolutně ztratil, jo, protože to jsem prostě už nemohl, vole. Prostě to byl pro mě jako konec. Ale kámo, já jsem těch storek s ním měl tolik, prostě, ale já už to nepamatuju, protože to už to je hrozně dlouho. Ale vím, jaký byl problém, protože on šel na ten stejný zákrok jako já, ale nechtěl si voholit koule prostě a to jsi musel mít voholený, jo? To jsi musel mít voholený, protože ten zákrok dělali
střísla, že ti to natahovali volenia, já nevím, jo. Takže on prostě, že jo, já jsem tam přišel úplně jako frajer vyholený, jak trávníček, prostě takhle zastřižený, jo. A oni na něj jako, jestli je oholený, a on úplně na něčem měl jako, že co to milou, že to v životě nedělal, jo. Takže mu dali nějaký super čupr strojek, ty vole, a typka mu s tím prostě tam ještě pomáhala nějak bez, já nevím, jo, prostě hele, to byl fakt jako experience, co jsem měl v Motole, to prostě, hrozně bych chtěl, kdybych měl někde ty vole nahraný, když jsem to někomu vyprávil, že ty to byly storky, co jsem tam s ním měl, to byl extrém, jako jo, to prostě, to byl fakt, nikdy jsem nepotkal bizarnějšího člověka za svůj život, to byl úplně, Finta si počkal na pomoc od sestřičky, no ty vole, to prostě ty věci, co tam ale měla za hovna, vole, ale už to nepamatuju prostě, já vím, že jsem hrozně chcel z toho. Buží ti srdce tak, jak jinak, jako ho. A ty máš ten strach, že to je fakt reálně, že konec, tě teď zastaví bouku. Že je konec, no, že prostě to srdce. Není to jakoby hezký, musíš tam mít nějaký limit, že jo. Samozřejmě, jako, když piješ hodně energiáku, tak na to máš toleranci. Že třeba, když nikdo nepije energiák vůbec a dá si ho, tak to hnedka pocítí. Ale já si třeba musím dát tři, abych jako byl v té stejný. Víš, jakoby, že tělo si na to udělat dobrou toleranci. Ale my jsme ještě mladí, ale jsou lidi, co třeba. Ty třeba cvičíš, zatěžuješ to srdce, že ho vlastně posiluješ. Jo, jako by já právě vím, že zvyká na těžší podmínky. Přesně tak, ale jako já přesně tak, já furt vlastně cvičím, takže vlastně to srdce je zvyklé na to dunění, na tu zátěž. Ale reálně lidi, co furt třeba sedějí doma a ne to, a pak do sebe lijou, kámo, mají podle mě jako tachykardii, vole, třeba i v 30. Jo, musíš mít v tom balanc, že jo, já prostě chodím hodně, že snažím se každý den mít třeba 10 až 15 tisíc kroků, že třeba 3 hodiny chůze v kuse. A vím, že když piju ty energiáky, že musím dělat nějaký pohyb, že to srdíčko musím natrénovat, aby bylo silný, že jo. To je nejdůležitější sval v těle, když nejde vidět. Srdíčko. A my? To už jde. Ale je to tak, víš co, jakoby. Je to tak, no a co říká třeba na Clash of Stars, koukáš na to, nebo? Teď jsem na to myslel a koukal jsem na tebe, jestli bys šel do něčeho takového. A ty jsi měl jednu, já jsem slyšel, že jsi tam měl jít. Hele, měl jsem nabídku, protože tam byla Valerie. A ona tam vlastně, já jsem s ní byl, když byla na zkoušce, jakoby s tím nějakým, co to dělá. A taky mi to nabízeli, ale... Obecně, co si o tom myslíš? O hele, já si myslím, jako, já si myslím, že to je dobrý biznis, popravdě. No, biznis podle mě hodně. To mi říkáme všichni, že na lové je to super. Já si myslím, jakoby, že když já kouknu do komentů, tak lidi tam píšou furt, to já myslel, že to horší být nemůže, ale ono to je, nebo že to je větší bizár, ale oni se vlastně neuvědomují, že to je vlastně cíl té akce, jo, jo. To byl co největší bizár. No, Clash of the Stars se nesnaží být nová MMA, prostě oktagon, že to bude seriózní a bude to fight. To se snaží prostě udělat co největší bizár a když to funguje, lidi to sledujou. Lidi budou dělat to, co ty lidi chtějí sledovat, že jo? Takže když to lidi sledují, tak to budou dělat dál, si myslím. A čím větší bizar, tím víc toho prodají, jo? Ale mě už, já jsme se teď koukali v kanclu, jsme tady na to čekali, dívali jsme se na to, ale kámo, zklamalo mě to v tom, že cringe je jedna věc samozřejmě je to bizarní MMA, ale my jsme se koukali a kámo, byli jsme smutní z toho, jak moc už je to hloupý. Jako už teď, že už no, to bylo na mě až moc odpad. Co konkrétně myslíš? Kámo, třeba já jsem se Sencem znám, jakože... Právě taky, chtěl jsem se a byl jsem z něho jako... S kým? Díval jsem se na to, byl jsem z toho takový jako zklamaný, že si... S kým, že se zná? Chtěl jsem se a byl jsem z něho jako... Já jsem se Sencem znám, jakože... Právě taky, chtěl jsem se a byl jsem z něho jako... Díval jsem se na to, byl jsem z toho takový jako zklamaný, že si říkám jako už sám, že se sám sebe ublížil, než ty organizace. Hele, ty organizaci tomu dali jako razítko, že tam berou fakt všechny. Ale tím, jak byl, si říkám, kámo, nemusel jsi tam vůbec chodit, jakože nemá to zapotřebí. Jako za to bylo extrém, ten Sensei. Ale jako Sensei byl fakt už jako heavy shit. Jako takhle, byla to, a toho taky znám, mám ho rád. Jako za mě je to úplně v pohodě člověk hlavně. Jo, je to kluk. A když jsem na to koukal, nebudu kecat, funny, extrém. Ale byl, pak jsem si řekl, ty bláho, kdyby to aspoň bylo jako naschvál, nebo tak. Ale on asi byl v nějakým tom rozpoložení. No, měl výrák sám, prostě nic takový. Ale pak jako z toho smíchu jsem byl, ty bláho, jakože, kde jsou jeho kámoši okolo se, kde jako, někdo by mu měl říct tohle asi úplně. Jakoby, ale to je ten cíl, že jo, vím si, jakoby, jako že byl to největší shit, ale to co, happy, co o tom bavíme, víš co? A to je jakoby ten jejich cíl, aby se o tom lidi bavili. Oni toho dovrš. Sensei vypadal úplně mimo. No, určitě tak jenom vypadal, on to hrál určitě pro show, že jo. Určitě nebyl úplně mimo. To mi tady v podcastu vyjde reklama. Je to, jakoby, je to na hovno, ale tak to je, že jo. Prostě a ty lidi, dokud to budou sledovat, tak to bude fungovat, že jo. Takže lidi by si neměli stěžovat, že to funguje.
Protože oni jsou nakonec ty, co určujou, co bude se vytvářet, co nebude. My všichni to, tomu dáváme guess, no. Hele, samozřejmě, ale tady jde o to spíš, než o tu organizaci. Hele, organizace tam úspěšná bude, ale spíš ti influenceri, co tam chodí, tak se u některých fakt koukám, si říkám, proč tam jdou? Když to je no, úplně... Tak asi úplně peněz, že jo? Jako peníze tam nejsou špatný. Ale co jsou, kámo, tak jako dobře, dám příklad. Jako jestli bych měl dostat 150, 200 tisíc, to pro mě nejsou peníze. No, já se bavím o těch, co tam podle mě mají přes tohle. No. Já jsem se s někým bavil o tom, že za image a tohle, co si tam můžeš totálně podělat. Taky záleží, kdo seš, kdyby jsi tam žil ty, tak asi nejseš tam, že jo? No tak... Chápeš, takže no, jasný, no, ty si s image nic neuděláš. Ale kámo, ale... když už tam, my jsme se o tom bavili s Filipem, ale i když už tam jdeš, tak se automaticky hodíš na tu úroveň toho dna. Už vyjdeš a automaticky seš nula. Protože ty budeš na tý, jako reálně ty tam budeš sedět a vedle tebe bude přece, nevím, teď plásnu, ten sensei v tom stavu, co byl, vole, jo. No, a jasný. Už to prostě působí na pět. No, chápu. Jsi jako za mě nikdy, kdybych měl být za rok velký influencer, tak... Nepůjdu tam, protože za prvý jsem velký, tak proč bych tam jako... A kdybych byl tak mezi, tak to má svůj price, no. Jakože jestli to není fakt šílenost, tak proč za sebe dělat debil? No? Kamo, já mám úplně na to jiný názor. Jakože já bych to... No jako chápu, jakože... Za mě je to prostě nereálný, jako celkově mi přijde. Hele, já si myslím, že by se to dalo uchytit daleko lépe. Já ten na ten koncept nic nemám. Je to v pohodě. Koncept je jako... Dělá to, co dělají v Polsku, ale jde o to, jak moc už hloupí to je, že moderátoři v Polsku to berou aspoň vážně. Tady to nebere nikdo vážně, na to oni sázejí a si říkám, kámo, právě proto je to na... Právě proto je tady ten Fight Night Challenge, tam, kde je Rytmus, Separ a takhle. Sice je to taky cringe, ale za mě už to má úroveň. A to je o to, že nechat si aspoň tu úroveň. Sice ten zápas bude na... Ale když se na to dělám, si říkám, kámo, i když uděláš jakýkoliv, vole, výsledek, tak všichni se stejně budou dívat na nějaký zápas dvou feťáků, kterými... Je to jako za mě škoda těch lidí, tam jdou. Jako samozřejmě, zase koukám, tak jako na hodně malé procento lidí, co tam jsou, je zbytek fakt šrot. Což je jako... No, škoda. No. Lidsky nebo fightersky? No fightersky. Fightersky asi neřeším. Já ani nespomínám. On je tam ten, ne? S Koukrem. Elboy tam je, no. Tam je ten... Kdyby tam šel Koukr, teda jeho brácha. Ty vole, tak ten by dostal po druhý, ty vole. Ale ne, jako co? To, no. Prostě, jako u Elboje jako mi to nevadí, jako tak Elboj tam jde aspoň dělat nějakou image, nějaký... No jako... je to pro něj dobrá reklama, ten planeta nebude dělat šaškárny asi. Oni moc nedělal. No právě, takže... To byl týpeček, to ty vole. Já nevím, co zbytek, nejlepší z nich to byl tam. Takže Payday asi, asi další. A ještě Míšik tam je. To mě překvapilo. No. Mě to překvapilo, já si myslím, teda, že Adam to podcenil. Jakože nevěděl, do čeho jde, jo? Kámo, já jsem viděl toho Verčetyho a co musím uznat, tak má srdce. Prostě tam vydržel se mlátit Verčety jel, kámo. Kůse, kámo. Jako, když se na to podíváte... To je tvůj chábr, ne? Jo, to jasný zůstí, jo. Tam mají srdce na to. Kámo, a díval jsem se na večer, a jsem říkal, what the f***. Já jsem čekal, že první kole je konec a kámo, já jsem říkal, ten kluk, i když vole, může být kolik chce, tak jde dopředu. A kámo, si říkám, kámo, Adam mi nepřijde jako člověk, co jde dopředu. Jakoby jde vidět, že trénoval Verčety, no, jako, že se fakt snažil, jako, aby... Takže uvidíme, jako co s tím Mišíkem, ale já už mám tiket sazený. Jako, hele, já se s Adamem znám, ale prostě, já to říkám všem, i mám nějakého kámoše, prostě, a když ho to bolí, tak prostě já si myslím, že by mě hodně překvapilo, kdyby to Adam tady zvládl. Protože já si myslím, že vůbec neví, do čeho jde. Verčety už hlavně už ví, do čeho jde. On už ví, jaký je to do té klece. On jde s ním, že jo? No, a já si říkám, kámo. A Spider-Man, ale přesně dá. Kdyby tam šel s někým, kdo neměl zápas, OK, ale i s někým, tam udělá tu stejnou fintu, jako ve Spider-Manově jedničce, že jo? Udělá to samý. To vole, málem vyhrál a byl, měl nejlepší zápas večera. Ale okay, jakože ten killer instinct, co podle mě Verčety má, je podle mě nebezpečný. No, jako hele, může machat rukama, ale čau, stejně ty nedechá vydechnout a to se zlomíš. Prostě, takže za mě jako Adam... Takže vlastně tvoje odpověď je, vlastně ty jsi to odmít a asi bys tam nešel prostě. No, záleží, jaká by byla nabídka. To přijel vám, tak asi vykila se hodí. Tři zápasy za den, můžem? To dává smysl. Pokud by byl ban, tak by to asi dávalo smysl, ale teďka by mi to asi za to nestálo. A to, co říkáte na to, jak vlastně to je od jednoho spolu, nevím od jakýho, ty facky. Co? Jak má takovou tu soutěž, jak se tam fackujou, já nevím. Jo, kam mě to přijde, to bylo zajímavý, hodně zajímavý. Jakože ono to není teda, jako už to někde bylo,
Myslím v Rusku nebo někde? Jo, v Rusku jsem to viděl dávno. Ale to je... Bacha, ať nevyzme tebe, čet včera nebo předevčíra mě začal sledovat Jakub Speaker Jíra, CEO of the Czech Republic na Instagramu, takže já se bojím, aby mi nepřiletěla pozvánka na Clash of the Stars 3, ty vole. To je jako, jdi tam, to jo, ty, to je doslova nulová šance, že bych do něčeho takového šel, nulová. Představ si, že tam jdeš a stojíš tam takhle, čekáš na to podskok. Kamo, hlavně ten nejhorší to, že víš, proč se tě lidi vypínají na ty packa, že oni zavřou oči? Ne, no jim přeď, vypnul se, protože ten mozek nechápe, co se stalo. Vole. Ale právě ti nejlepší z nich se dívají do té rány. A ty, oni se dívají na tu dlaň. Ale kámo, mají popraskaný žilky v očích, všechno. Jako za mě je to taky takový zvláštní sport. Ale nejlepší jsem viděl box s jednou rukou u stolu. A řečou se... Jakože, což? Jo. No mi přijde jako lepší. Já, slyšel jsem. Yes, tohle se děje. To už je lepší teda. To se musím podívat. Šel bys do Leghausu? Do Leghausu. To je taky otázka, ty vole. A to je za 3 měsíce streamování, kámo. To je hodně. Abych tam streamoval Leghausu na mobilu. No bys nemohl, ne, se prý streamovat nesmí. Musíš dát deal s nima nějaký, no. No, abych CS streamoval jako nenápadně nějak. Na mobilu prostě, aspoň no, nějaký lidi, nezavil. Tak to vypni, vole. A oni, ty, ne. Ne, jako tam by to bylo asi zajímavý, no. Líbí se ti ten koncept? Jako zase je to bizár, že jo, jakoby je to takový... Nevím, jakoby nemůžeš podle mě tomu nadávat za to, že to je a když cíl to... Je pořadu, víš co, jakoby... Takže... To je stejně jako to Clash. No jo, jo, ale asi bych tam šel, kdyby dostal ban. To je dobrá odpověď. Jo, jako takhle. Jsou věci, u kterých musíš sklopit uši a říct si jdu do toho. Šel bys do p***, kdybys dostal ban jenom. Asi jo. Dobrý, tak máme vlastně všechno. A vem si tedy dáváš Leghaus, Clash of the Stars a neupečkon. Jo, tak to mi, žádná to mi dává smysl. Ale nevím, jako ten Leghaus, ten první mě fakt bavil a bylo to tím, že tam znám skoro všechny, jsem tam znal, ale ty poslední mě to je fakt jako hloupý, je to hloupý i ty hroty. Oni tam přijdou a oni, hej, ty jsi mu řekl o tom pranku, co to? Jsi fakt falešný. A já si řeknu, kamo, já kdybych takhle jako fakt mluvil a já si pak říkám, ono ti to vymele asi, když tam seš takhle měsíc, tak ti to fakt přijde jako celkově, jako kdybych teď řekl, je to o ničem už, prostě mi to přijde, že tam není žádná prostě good show. Já bych tam udělal brikule, no, si myslím. A ty potom je taky Vláďo. Ty vole, ale já už na to nemám. Ale oni každým dílem jsou tam míň a míň jako známí influenceri, ne? Jsou, no. Já už ani nevím, kdo tam je teďka, ani nevím, jaký to je Leghaus. Vidíš? Jako to je ten problém, no, že vlastně jako první jsem viděl celý, ale teď jsem neviděl ani díl. Mě to jako vůbec jako nezajímá. Ne, byl tam teď nějaký velký bizar. Vláďa, ty bys to měl. Leghausu? Prej. No. Co ten Sebastian? To je tvůj kámoš. Respect me, hi. Respect me. Jasně, Vláďa. Já se s ním znám a jako person to person. Vláďa prostě od svého intra před několika rokama se prostě pořád nemůže upustit od tady z té ideologie, ty vole. Prostě nemůže sem upustit ty myšlenky. To se ne v pohodě, takže k němu žádný špatný jako, neřeknu. Nám je to jedno. No právě. Ty se s ním bavíš. A druhá věc. Jo, počkej, to jsou jo. Tak teď jsem to dojebal já, co? No to bylo zvláštní, co se tam stalo. Takový je vztek vnitřní. Takový, ale zvláštní. Vy démon, kámo, se v něm probudil. Jako, chtěli se v něj pokoj a on nastoupil na nějakou holku, ale jako dva na ní jako tak zle, jako domácí násilí. Cítil jsi z toho zlost? Jako cítil jsi z toho hodně. Což jo, to jsem neviděl. A on, respect me, a bavili se anglicky. A vem se k ten kameram. Tam byl mix hrozný. Jako... První otázka, proč se baví na anglicky? To nikdo neví. Če, tady jste člověk, Sebastian, jo? Já si ho pamatuju ze Street Changes, facebookové skupiny, ještě před ty vole dvěma rokama třeba, když tam prodával nějaký hadry nebo kupoval, tak před dvěma rokama úplně v pohodě. A teďka jsem tam viděl, že dával, nevím jestli kupoval nebo prodával něco, teďka, včera nebo předevčírem a ty vole všechno haha reakce. A ne, co s tebou udělá Leghaus s tvojí reputací na internetu, ty vole. No jo, no. To nikdo nechápe. Jo, tak to je tragédie, no. Mě to hrozný, vole. Ale nevím, jako, hele, celkově ty show, tady co mě bavilo, už to řeknu blbě, já jsem na to nedíval, ale Filip mi všechno jako říkal, pak jsem si dělal nějaký úryvky, ten Love Island, mi přišlo jako dobrá reality show. Normální lidi, normální vole show,
všechno normální. Survivor jsem se nedíval, protože vole, už jak jsem slyšel, že ty díly mají 2 hodiny a jsou bohovně, tak jsem se ani na to nedíval. Díl má 2 hodiny? Jo. A je to prej bohovně. Takže ty show tady u nás nejsou, takže říkám fakt ty 2 bizáry, ten Clash of Stars, chápu, prostě typci si jdou něco vyříkat, to chápu, ale ta skupina těch lidí to tam je. Si říkám, ty vole, kdyby vybírali ty influencery trochu líp, tak by to možná nebylo tak špatný. A oni tam fakt dávají kolesa versus toho Kryla. Znáš Lukáše Kryla? Yeah. Ty vole, kdo ho neznak? Já mám, to je týpek, který je alkoholik, feťák. A on úplně prosí fanoušky o prachy, vole, a je to vlastně úplně dno a lidi ho milujou. To je fakt šílený. To je něco jako já, no. No to je něco jiného, vole. Já jsem vtipný, vole. Nevím, no, jako doba je fakt jako zvláštní. Každopádně, když jsem se měl zeptat, to bylo dobré. Je nějaká věc, nebo vlastně streamer, který tě jako fakt baví? Mě, jako jaký streamer? No, jako fakt, že tě baví. Ty jo. Jako tady v Česku, na Slovensku, nebo všude? Celkově jako světově, co tě bavil třeba. Nebyl to náhodou ten Tyler? Hele, Tylera jako moc jsem na ní nekoukal. Někdo jako mluví o tom, že mě je podobnej v obličeji, ale to je tak všechno. Jinak dřív jsem koukal na Resta. Mm-hmm. A moc na ně nekoukám teďka, že jo? Když jako, já většinou streamuju v době, kdy oni streamujou, takže nemůžu, když streamuju, koukat na jiný, jak streamujou. Takže koukám spíš na YouTube, na nějaký highlighty, na Vojtu koukám, na ten jeho reakční kanál. A někdy si pustíme Žaudanou, když třeba potřebuji. Jo, tak to chápu. Žaudan má třeba 2 hodinovou reakci, no. A že to se zbudíš po 8 hodinách a furt jede ta reakce. Ale ty jo, ale jsi v polovině, ale to je ty vole. Jako žaludy, vole, jako žaludy, znáš ho samé? Kámo, to je takovej týpek prostě, je takovej jako všechno vím, všechno znám, ale ví vlastně hovno. A vlastně se to nejčí. Let's go, moje oblíbená část videa. A vlastně si furt vymyslí nějaký povídky. Jako je to vlastně v pohodě chlap, takhle já jsem se s ním znám, párkrát jsem ho viděl. Ale takový dilyňáček. Takový trouba. Jako on tohle určitě uvidí, ale je to fakt trouba. Kamala, on reálně fakt veme třeba video na 10 minut a udělá z toho 3 hodiny. Jako 3 hodinový video, to bude klidně. Takže lidi ale koukají teda. Jako koukej, ale z nějakého zvláštního důvodu prostě na to koukej. Teď je takový, kolik moje? Tak 60. Moje hodně 75, tak... 70. 34. Podle mě už teď... 70. Actually je to 34, ano. No. OK, no to se kouknu, kámo. Kámo, kdyby tam byl fakt dědek. Jak to sežral. No a jak to je jinak, počkej, hele. Počkej, není tady, jo. Není, je mu, ale vypadá jako, že je nemocný. Hej, hlavně vypadá, že je fakt mega nemocný. Jako fakt. Já jsem se na to díval. Já jsem po dlouhý době jsem zapl jeho stream, podívám se a já, ty vole, on je chudák nemocnej, ty vole. Tak úplně vyholená hlava. A já, ty vole, mal leukemi, proto je tak hubenej. Tohle musíte vystřihnout. Ale není nemocný, je zdravý, je starý. A je to fakt takové, vypadá. Je zdravý, je starý. Je zdravý, starý, vole, nevím. Ale kámo, řekni nám jednu věc. Jak je to s tou Aničkou? S Aničkou Šucovou. No já jsem dneska komentoval, sakra, jako na českýho influencera. Tam máš prostě přes 4000 komentů. Jo, já jsem jako to je frajer, strašně no. Moc. Kámo, to je prostě tím, jak se věnuje těm lidem. On ty lidi má rád a oni mají reálně rádi, jo, a má s nima hlubší vztah než jakýkoliv influencer. Mě fakt miluju, jako fakt. Jako nechci si tady jakoby nějak honit ego, ale fakt mě mají rádi a já mám rád je. A s Aničkou je to teda... Čerstvý. Aničku Šulcovou miluju a vezmu si jednou. Fakt? Ale ona mě má asi upí... A jak jste se potkali? Jako, ty si oni řekl, OK, to love story. To love story. Pověd. A jak jste se potkali, to vůbec nechápem. My to nechápu. Takže já jsem takhle jakoby jsem streamoval, že jo, hraju si lolko. A já když streamuju... Senžu, to seš dosova ty a jakákoliv streamerka, vole, kterou otravuješ na streamech. Dosova to seš ty tady z toho. Pá, jakoby delší hodiny, tak si jdu vždycky udělat jídlo a jdu se najíst a na něco se podívat. Já jsem si šel udělat jídlo, dal jsem si popcorn a maso a teď jsem jako koukal, na co se kouknu, že jo, jakoby u toho jídla. A to kouknu jakoby s chatem, s mojí, jakoby s mýma hochama, koukneme na něco společně, u toho se najíme a pak jdeme zase hrát. Říkáš zrovna ty? Jak jako, že to říkám zrovna já? Co to má společného se mnou tohleto? Oni mi doporučili, já se kouknu na Aničku Šulcovou a jak jsem na ní koukal, tak... A co Terka? No my už spolu s Terkou chodíme, že jo? Byla jakoby fakt dobrá. A zjistil jsem, že je fakt hodná.
a že jsme jakoby si asi souzení. Jak jsi zjistil, že je hodná? Hele, ona... Jak tančila dál ještě? Ty ne, ona třeba na tom videu, ona na tom videu hrozně moc uklízela. A mě to hrozně vzrušovalo, protože já dělám hrozně moc bordel a neuklízím. A ona tam říkala, jak miluje uklízení. A já jsem si říkal, u mě doma s ní bude líbit. Bude moc furt uklízet. Oh my God. Na... Vidíš, Ivetka má... Ano, Ivetko, přesně. A čet videa u mě, jak uklízí. A píšeš jí často? Píšu jí každý ráno, dobré ráno. A nepisuje ti? Ještě ne, ale... Ty vole, ne, jak ne. Ančo, ty vznikla ta fotka. Hej, Aničko, no, my víme, že se vás nemáme rádi, no, ale okay, tady poslouchejte. Bys to měla dát. To péro je souzený. Takže, abych to teda dopověděl, já jsem koukal na její videa a já to pak dám vždycky ještě na YouTube, jak na to koukám. No a nějak se to dostalo k Aničce, nějaký TikToky, něco jak tam mluvím, že tam vždycky řeknu, ona je tak krásná. Je super romantický, že jo, nějaká finta, že jo, klasik. A takže ona to viděla a napsala mi koment pod to video, zamilovaný jakoby smajlíky. Takže já řekla streamu, hoši, je to doma, ty vole. Takže jsem si nějak napsal si mi něco jako, máš hezky namalovaný obočí. Což je hodně dobrý komplement pro holku. Jako za mě je to takový, že pojď si lehnout a drž hubu. Takže jsme si jako občas nějak napsali, třeba jednou za týden, což bylo hodně dobrý. A pak jsem šel do kina, do Prahy, do autokina, což je hustý. A potom kině jsem napsal jako Aničce, čau kotě, co děláš? A ona, chci tě hrozně vidět. Nebo něco takového, jako by teďka nebudu říkat přesně jako detaily, ale něco takového tam bylo. Možná napsala jenom, že je venku. A... Takže jako já jsem samozřejmě hnedka jakoby... vzal tu situaci, že jo, a napsal jsem jí... Správně. A napsal jsem jí, že jí hrozně chci vidět. A jak jsme se viděli, přišli na šíšu, že je naše první rande, což bylo docela divný, protože ona sebou vzala tři kamarády. Kámo, a byli to jenom kluci? Ano. Kámo, Anička je za mě takovej, má harem gayu. Jako fakt, jako za nejvíc... Byl tam jeden gay, to je pravda. Jo, ale má nejvíc jako... Hele, nevím, jestli nechci zas urážet ty kluky, ale co já jsem viděl, vždycky jde minimálně s jedním z dvěma gayi a jeden ještě normální hetera, který je tak půl na... Jak jako normální, Vláďo? Vysvětli to normální, prosím tě. Na půl. Ale je zvláštní... Fakt jako, že Anička mistrině, vole, obvolávání gejů. Jako fakt kámoše geje, vole. A udělá z nich celebrity vždycky. Takže počkej, můžeš je vyjmenovat? Myslím, že Adamach. Jakub Gulab. Jakub ten tam taky byl. Jsou dva geje. Nic proti gejům, ale prostě jsou gejové. Adam se... není. Není? Jaký je Adam? Jako házela mě očka, ale nemyslím si. Adamach není. Je to, ale možná, takhle. Nebudu tady někoho obviňovat, já, ale vím, že Jakub je podle mě gej, ten to říkal. Ten je, tento je jakoby známý. A ještě tam byl Milan. Tak tohle neznám. Ten je ze snídaní s novou, nebo ještě takovýho. Milan? A jak se jmenuje dál? To vůbec nevím. Prej Milan, to vůbec nevím. Já jsem na šíše, že jo. Prej Milane, ty vole. Vy jste se pak, a ty pojď na ní, pojď se vyfotit. Ne, právě naopak, Anička na mě, pojď se vyfotit a já. Co mám dělat? Jsem za ní šel a to bylo poprvé, co jsem viděl zblízka. Jsem ji viděl. Milan Peroutka. A to je kdo? A to je kvápej. A řekl jsem, Aničko, jsi fakt hezká. A dotkl se zí jako? Já si hned se si tam čapnu, že jo, k sobě. A prý proč neodpovídá. A ona, pane bože, co to cítím? A já, no. Nice. No tak možná to bylo trošku jinak, ale... Takže jsme se vyfotili, bylo to hodně hezký. A tak no. A jak ten den probíhal? Hele, já jsem prostě... Šel pak s Aničkou na tu šíšu, bylo třeba 10 hodin. Byli jsme tam do 2 do rána. Samozřejmě oni, jelikož jsou to pražští influenceři a profesionálové, tam by dávali nějaký dražší drinky. Já jsem se tam vzal pivo a vodku. Protože jsem potřeba jako namrdat, že, abych se tam jako to dokázal vydržet. A no, dopadlo to tak, že oni jeli domů, byli hodiny ráno. A já něco podobného řekl i mě, ale že jsem strašně krásná. Já myslím, že to je celý jako podle nějaký příručky, kde to má sepsaný, podle čeho jako jede krok po kroku. No. A stal jsem tam s ní do pěti. Ale nechtěla jste u zůstat, neřekla si, tak já tady si lehnu. To je jasný, že ne, že jo. Bohužel, jako, ale já jsem tam potkal jednoho diváka a on na mě byl hodnější než Anička. Takže jsem se rozhodl, že tam s ní budu není zas tak hodná. Takže nebyla zas tak hodná. Byla jako hodná, ale spíš Anička je taková. Holka, která prostě, podívej se na mě, že jo, já tady nosím tričko, Král fandí svým pivem, Krušovice, mám tady bundu League of Legends, pantofle a ponožky. Jakože je klasy.
a Anička je prostě modelka, bohyně lásky, anděl nádhery, princezna České republiky. A baví se, když se jakoby kvůli s lidma, co se baví, tak to jsou modelové, nádherně oblečení, profesionálové, voňaví. Ale já jsem prostě ale vole, kámo. Ale bylo to hezký, hele, dali jsme fotku. Já to řeknu takhle, Anička je třeba navoněná bída. Ty to tak řekl. Ty vole, jako, Anička to bylo hrozně. OK, OK. Mezi lidma, povídal jsem si s nima. A bylo to hezký. To je docela. Ty vole, no. Hele, tak jako třeba to padne. Huba na kůl. Hele, já se nikdy nevzdávám, takže. Oni často dělají, že jako ne, ale. Chápeš. No, já si myslím, že to je finta a že je těžce zamilovaná. Já si myslím. Dělá nedostupnou. Dobývat, ani dobýváš. Přitom už je dobytá, vole. No. Víte, jak to myslím. A jako já teďka nemůžu ani moc soustředit nějak na holky a tak, protože musím dát Makat. Challengera v League of Legends. Se nejvyšší rank. A chci se jmenovat streamu a fitku, takže ženy jsou teďka někde. Třeba Fortnite, ženy. Hmm. A jsi teď šťastný s tím? Samozřejmě, TikTok, no jo. To je jasný. Zase jsem po Unbanu rok, je to krásné. Ještě musíš udělat, vole, ještě musíš udělat to L-ko na hlavě, to, samozřejmě. Udělat to, co mám rád. Takže je ti teď nejlíp na světě? Jo. Až na to, jako, že třeba Anička by mi mohla častěji psát, to by bylo úplně ideální. Aničko, ty se určitě to uvidíš, že si ti někdo pošle. Ne, to a ti to nikdo neposílá, to je právě největší tragédie. Tak teď to chtějí. Protože moji hoši, jak mě mají rádi, tak oni hrozně chtějí a ti prostě ošukám. A takže jí hrozně píšou. Dan má velký péro a ona to prostě má třeba 1000 zpráv za den. A vidí, co má v zprávách je. Dan má obrovský péro, kuň na tohle video. Nebo prostě... Kuň na tohle video. Ale jako prostě, zase, prostě ona, video? Ona vydá fotku a tam prostě všichni mě tam označujou. A píšou jí tam. A co Daneček? A co opat? Kdy bude fotka s opatem? Takže hoši, kámo, ona lídek, musí okay. Být úplně v nátlaku. Ona, tak já se nechám vybrat. Drží se docela. Drží jo, moji hoši. Mě zajímalo, jaký video to bylo, protože přece jakoby má pihu na ruce, že jo? To prostě nejsilnější, no. A máš víc holek nebo kluků? To je jasný, že kluků. Ale sledujou tě holky taky? To je jasný, že sledujou. Právě já jsem viděl, vole... Ty jsou hotový holky, to jo. On něco právě repostoval jedno a se říkal, to je nějaká holka, jak se podívám, a to má dospělá ženská a ona... Ty vole, já jsem úplně ženský materiál, ty vole, koukám na celý stream od opat a on streamuje třeba 6 hodin. 7, ty vole, a ty to koukají celý. Mě tam posílá i jedna žena, možná tohle uvidí, jmenuje se Liduška, ty je asi 50, má manžela děti a posílá mi tam peníze a píše mi čau Beruško a takovýhle věci. Kámo, ten Twitch. A ten manžel pak, kde jsou prachy? Kde jsou prachy a ten opat. Je, do fitka, na proteiny, vole, jedem. Je, jo, jako se do mě holky. Jako holky mě obzvlášť milujou, protože když, na mě, když nějaká holka mě sleduje, tak musí být speciální. Protože myslím si, že normální holka mě nestáší. Musí být něco do sebe. Jo. Máme tady ještě na konec podcastu pár otázek. Možná je rozvedeme, kdo ví, co jsem na ně koukal, takže bych vynechal jen tu, co jsem vám říkal, že tady je. Takže, ty vole, zeptej se na Aničku, to už jsme tady řešili. Potom, jak začala a skončila opatová cesta? To už jsme vlastně řešili. Na to si dávej pozor, to video jsem analyzovala já, abych mu pomohla předtím. Jo, to s tou pihou na ruce. Čili vlastně opatová cesta furt pokračuje, ale už není online, když tak řeknu. No, jakoby víceméně, furt dám na Instagram nebo na streamu a začala před rokem, no, zhruba. A teď už asi si myslím, že ani neskončí. Doufám v to, že mi to vydrží. Baví tě hodně fitko jako vlastně zvětšovat se a takhle, jako baví tě takhle se posouvat? Jo, jo. Hlavně když fakt sedím u počítače 10 hodin denně, tak je to docela důležitý mít nějaký ten pohyb a nahradit to tomu tělu nějak. Dát mu něco naspět. No jasný, no. Já vím, že to je dobrý i pro ten stream, že když se budu cítit líp, vypadat líp, tak budu mít lepší náladu a budu lepší streamy. A moje oblíbená část, ano. Ty, které měly jít zdravě a cvičit. Opatová cesta začala 8.7. a skončila 8.7., když si objednal další KFC. Jdeš každý den? No, tak 5x do týdne. OK. Hele, a ještě zpětně, ty jsi začal cvičit během do banu, že jo, taky. A co byl ten důvod? Hele, protože jsem měl 100 kg na váze. Jo, tak jo, já jsem prostě to vůbec, jakoby, já jsem to vůbec nevnímal, ale pak, jak jsem měl hodně času, tak jsem prostě se koukal a najednou... Kilo, no. Jo, okay, okay. A stačilo ti to jako plně jako motivace a od té doby se nezastavil. Hlavně jsem měl hrozně moc času, že jo, najednou jsem prostě měl volných 10 hodin denně, takže jsem chodil aspoň ven. Jo. Cool, cool. OK,
Okay. Další, to je taky jako zvláštní otázka, tak jako zeptám se. Vrátil by se z Holakis, kdyby na to přišlo? Nebo už bys to nechal minulosti? Ale tak jako my s Valčou to máme jako divoký. Jsme jako párkrát, jako by teďka jsme spolu poprvé oficiálně chodili, ale většinou to bylo takový jako náhlý, že jsme se prostě viděli a my, když se vždycky vidíme, tak je to takový, že... Chemie. Podle mě, jako by mě má furt ráda hodně. A já si myslím, že ji mám taky rád. A... Takže nevím, no, nedokážu to povědět. Asi si myslím, že si ještě zašukáme někdy. Já nevím, já nevím. Vali, máš se na co těšit. Valerie, aspoň víš, co bude. Ale jako... Takhle se to já cítím, jakoby. To je prostě nejvíc. Že ještě tam někdy padne huba na kůl, když tak řeknu. No, je to, jakoby, je to pravděpodobný, si myslím. Co se týče, co plánuješ do budoucna? Nemyslíš si, že streamování omrzí? No, jako to by mě muselo omrzet lolko. Což už hraju hodně dlouho, asi 8 let. A ještě by to neomrzelo, protože ještě nejsem nejlepší. A co tě v tom tak baví? Hele, teďka ta soutěživost, jo? A to baví podle mě i ty lidi na streamu, že? Jakoby tam furt můžeš být lepší v tom lolku. A jakoby být hodně dobrý v lolku je hodně, hodně těžký. Takže furt mám jakoby motivaci se zlepšovat a snažit se být lepší. Co se třeba týče největšího úspěchu, tak co byl jako účastný, řekl, ty vole, fakt, jako že mi to fakt vyšlo. Hele, ty největší úspěchy, že jsem asi dal Challenger na vestu. Podle mě teďka vůbec chápete, ale to je prostě nejvyšší rank na nejtěžším serveru jakoby v lolku. A to jsem byl asi hodně pyšnej. A taky s tím streamováním, že jo, myslím si. A proč jako, nejde do nějakého profi týmu? Hele, protože jsem toxický, jakoby docela solo hráč. Jakože nemoc nehraju na tým a hraju jenom málo čempů. Okay. Měl jsem možnost být v nějakém týmu? Hele, jako v takových, kde bys to asi popravdě bych nechtěl být. Takže spíš třeba tady v Česku na to ještě není taková úroveň. Ale jakoby na tu třeba abych hrál Evropskou ligu, na to ještě nejsem dost dobrý. A na tu nižší ligu bych asi ani nechtěl. Tady někdo se ptá, jak vznikla přezdívka Opat. Tyba to ani nenapadlo se zeptat. To ano, to je taky zajímavé. Hele, Opat 04. To... je docela zajímavý, jakoby, jak jsem na to přišel. Hele, přišel jsem na to tak, že jsem si koupil v lolku nabotovaný účet a ty nabotované účty mají prostě náhodný jména. A tenhle tam zrovna měl Opat 04. Takže já už jsem třeba neměnil a zrovna to byl účet, který nedostal ban. Okay. Takže už jsem si ho nechal, protože to jsem poprvé hitnul velkou divizi a už mě jakoby znali ty... Okay, tak to jsem nevěděl. Tak jsem po tím začal streamovat. A to jakoby nemám na streamování, to byla moje přezdívka na lolku. A jaká je vlastně komunita lolkařů jako celkově? A já si myslím, že je skvělá. Jo? Jsou si parádní, všichni to jakoby na to nadávají, že to je toxický. Podle mě jsou hodný. Ale jako jsou soutěživí, no. Jsou jako hrozně soutěživí a já třeba taky jsem toxický kvůli tomu, že chci vyhrát. Jasně. Já bych, že víš, jakoby, že mě, já když prohrávám, tak jsem toxický kvůli tomu, že jsem nasranej, že nevyhrávám. A snažím se udělat všechno pro to, abych vyhrál. A fakt tam je ta soutěž jako extrémní, no, a pak třeba dohraju a už jsem úplně v pohodě. Třeba když hraju, tak jim tam prostě píšu, že to jsou zasraný sračky. A pak další ruin píšu, čau, jdeme na to. takže jsi prostě takový výbušnej hodně v tomhle. No, ale teď už se klidním, hlavně se musím klidnit, že jo, jak už mám 7 ban za sebou, tak můžeš dostat ban i za nějaký, když špatně něco. Takže to jsem viděl, že normální streamer dostal, že vyfakoval nějakou holku na streamu a dostal ban. No, to se mi taky stalo jednou, že jsem mluvil o jedné streamerce. A někdo mě reportnul za to, že oni mluví špatně a dostal jsem na to ban asi na 3 dny. Takže já teďka... Je to to, co si myslím? Tady z toho? Počkej. Jsem mluvil o jedné streamerce a někdo mě reportnul za to, že oni mluví špatně a dostal jsem na to ban asi na 3 dny. Takže já teďka... Proto je to teďka takový... Myslím si, že ty streamy by mohly být o dost lepší. Ale kvůli tomu, jak já se musím hrozně hlídat, protože teďka, kdybych dostal další ban, jakýkoliv, tak by to bylo asi už na furt, že jo, potom už bylo po 8. To byla Sára od Fetyho, já myslel, že myslím Míšu právě. A co bylo se Sárou od Fetyho, to ani nevím, ty vole. Poslal lidi do jejího chatu, že prcá psy. Co to melete, vole? No tak vypadá, ale kámo, Sára, to je bez komentáře ten člověk absurdně, ale tak ona má ráda zvířata, no to je... To já jsem pochopil, že má ráda zvířata, ale... Aha, tak to vůbec nevím. Tak to třeba vůbec nevím, to s tou Sárou, to je divný, že to nevím. Ale já měl za to, že Sára nebyla vůbec v tom tier listu.
Měl za to, že jediný problém s tier listem byl s Míšou. Nematláte to náhodou dohromady? Trošku. Nebyla tam. No, já si myslím právě. Maty, to je Lore Master 04. Já si právě říkám, ty vole. Za nějaký třeba 62. pohlaví, víš co, když... Protože teďka, kdybych dostal další ban, jakýkoliv, tak by to bylo asi už na furt. Že jo, potom už bylo po 8. Takže já si musím být hrozně opatrný, abych neurazil nějaký třeba 62. pohlaví, víš co, když se někdo se nějak určuje, abych neurazil nějakou rasu, která třeba ani neexistuje. Musím být hrozně opatrný. Což je špatný, jakoby u toho, když jedeš živě, že jo, nemůžeš to vymazat, nemůžeš to vystřihnout. A myslíš, že se ti to třeba i někdy resetuje, jako když měl tolik banů, nebo už se to s tebou takhle nese? Vůbec nevím, jak to funguje, jestli třeba po roce to bude zase od začátku, že dostaneš ban na den, nebo tak, vůbec asi nevím. Nemyslím, že se resetuje. Asi už ne, na tom Twitchi ty velice ani neodpoví, vole, na to. To je fakt strašný. Teď ti odpověděl, ne? Jsi říkal, že ti napsali, že ti odpovědi potom. Jo, teďka mi napsali ohledně toho partnera zpátky, abych dostal. Já si napsal před 2 měsícema, jako jak to bude, když jsem dostal unban. A včera mi odpověděli a napsali mi, čau, díky za zprávu. Tak my ti teda odpovíme. Díky za trpělivost. Za rok. Takže mi vlastně odpověděli, že mi odpoví a děkuju. Já to, kámo, nechápu, proč tak funguje. Ale no. Oni se na to hodně stěžovali, jak je třeba ta streamerka, ta Pokimane, vole, tak ta furt mluví o tom, tyba, tam mi přijde, jak vole nějaká prezidentka Twitche. Ty, jo, to je prezidentka, no, to je král. No, to je, no. Oni tě jako mele, je, no. Přitom mi úplně sere, vole. Se pro všeho sere, kámo, vole. To je to samý. Kámo, třeba... Nebo co třeba takový ninja, jaký máš na něho názor? Jak myslíš, že to ponesl celou tu kariéru? Myslíš, že vyhořel? Ninja, hele, já si myslím, no, že musel klesnout, a já myslím si, že to má těžce hrozně, protože když šel na Mixer, prostě. Na jinou streamovací platformu, tak dostal tolik peněz, že už tomu zase může být u prdele, podle mě. Že, no a oni ten Mixer zrušili, ne? No jasně, no. Mixer vlastně byla konkurenční platforma Twitchi a oni si koupili jedny z největších streamerů na Twitchi, že jim prostě zaplatili, aby si streamoval tam a z toho to nevyšlo. Takže podle toho jde vidět, jak moc je ten Twitch velký, že jo, že i když koupí prostě největší streamery, dají do toho hrozně moc peněz. A tak ta stránka už neexistuje. Kamo, tak kolik mu museli jí dát, aby si řekl, jebat ty lidi? Ne, třeba 50 milionů dolarů. To asi jo, jakože vlastně ve výsledku mu bylo jedno, že on si to musel spočítat. To asi ne, ne. Určitě se mu to hodně vyplatilo, protože počítal s tím, že pak mu to klesne ty čísla, když tam půjde. A myslíš, že mu to hodně ublížilo? No, Quatron, crazy. Jako furt má hrozně moc lidí, protože je furt velký, takže on teďka streamuje zase na Twitchi, protože jak ta stránka skončila, tak on vlastně dostal prachy a teďka můžeš zase na Twitch. Má třeba 10 000 lidí. Asi to nejlepší, co mohu. 35 to bylo fakt tolik, jo, ty vole, myslím, že to bylo míň. Jo, vlastně. Což je hrozně moc, že jo. Takže si myslím, že mu to asi neublížilo ani. A jinak třeba Artix se sleduješ, ten dělá to RPčko, to si jako neskoušel nebo nechal jsi to zkusit? Neskoušel, nějak moc mě to nebere, to GTA roleplay, ale je to docela meta teďka na Twitch, jakože to docela jede. Možná to vyzkouším někdy. Právě já nevím, jaké hry tam třeba, nebo Fety jede ještě, myslíte? Celko? Jo, Fety furt jede, tak Fety ho mají taky hodně rádi, že? Ten teďka taky hodně zhubl, snad 50 kilo, tyjo. Kámo, ten zhubl ranec. Což je fakt hustý, tyjo. Vypadá úplně shoutout Fetymu. Shoutout Fetymu a Fetyho cestě. Je to fakt hezký, jakoby. Je to správný, že... Měl kámo 200 kilo. Teď má 140, to už je celkem čilu váha jako na něho. No, ten rozdíl. Kam ale bym si, až bude mít třeba no, jako 90, nevím, ale třeba bude mít 100, 110, to už je pak win pro něho. Pak čilu může letadlem. Dobrý, no. Protože 200-kilový týpek nemůže do letadla. Fakt ne. Asi ne. To nevím, vážně, odkud si za tohle informace. Ale to je dobrý point. To je zajímavé. Dvě místa si kupuješ, myslím. No, ale podle mě to není reálný. Jsem nikdy neviděl takhle tlustýho týpka v letadle. Dobrý den, nic děkuji. Nic jako ale 200-kilovýho týpka jsem nikdy neviděl v letadle. Ne, nebo tak malo lidí tam letadle. Kupuju si doma dvě místa. Jo? Náklady, no. To musí sedět, jo. Kdyby ho dali ke kufrům. Dobře, to bude. To je moc, kámo. Já nemyslel Fetyho, co je toho tlustýho týpka, víš. Děkuji, že je takhle. No, já už asi držím kundu. Kdyby bylo něco, co by si mohlo vyvrátit. Co by to bylo? Jako vrátit zpátky? Asi, že bych nezapl to CSko. Ale asi ani to bych nevyvrátil, protože asi to patří ke mně, jako by všechno, co se dělo, že jo. Podle mě by se nevyplatilo nikdy nic vyvrátit. To prostě to pak z toho špatného i z toho dobrýho pak seš nakonec ty, že jo. Já si taky říkám, ty bude vrátit čas. Kdyby si odstranil všechno to špatného, tak kým bys pak vlastně byl, že jo. Magor. Abyš ty špatný věci si říkají filozofický keci. Kdyby se ti furt dařilo. Tak ani nevíš, že se ti furt daří, podle mě. Jo, no, já se to pak vážím o dost víc, že jo, když já pak jsem jakoby neměl ani na jídlo. Tak když jsem pak jakoby streamoval před tím rokem, třeba 3 roky v kuse, tak asi jsem si toho tolik nevážil jako teďka, když zase si můžu prostě jít koupit jídlo, který chci. A to si myslím, že je dobrý pro mě. Že asi bych nevrátil nic.
Jo, jako vrátit zpátky čas je to jako vymrda někde jinde. To. Tady je dotaz, kolik jsi měl holek? Já? Jako s kolika holkama jsem chodil? Heleď. Z pěti. Což je dobrý. To je dobrý. A pamatuju si všechny. Monika, Adriánka, Ivetka, Káťa, Valerie. V jakých intervalech? Heleď, Monika, to bylo, doufám, že to neuvidí, ty vole. To bylo ještě na střední. To jsem chodil se svojí holkou, s kterou jsem chodil ze třídy, což bylo tragický. A to bylo hezký, to byl můj první vztah. To bylo tragický, to bylo hezký. Jakoby bylo tragická to, že jsem mnou chodila do třídy, ale ten vztah byl jako hezký. A pak jsem chodil s Adriánkou, no. To byla moje poslední holka, než jsem začal streamovat. Pak s Ivetkou jsem byl nejdelší vztah, rok a půl. Pak s Káťou a s Valčou. Na čem to vždycky spadne? Heleď, polovina z mých vztahů kvůli tomu, že jsem chtěl rád lolko dál. Třeba s Adriánkou jsem se rozešel, protože prostě... Kamon, to je pro tebe alfa omega to lolko, ty vole. Já jsem si myslím, že to jenom baví, ale se nevím, že tak tím žiješ, až. Jo, jako hodně je to důležitý pro mě, ale já jsem to, jakoby, i když to teďka bude znít hrozně divně, já jsem to nemyslel špatně vůči těm holkám. Já jsem to prostě myslel tak, že jako, já jsem se chtěl věnovat tomu lolku fakt hodně a věděl jsem, že když se chci věnovat tomu lolku hodně, tak bych se nemohl věnovat té holce hodně. Víš, jako že by ta holka, ten vztah by to odnášel, že já se chci věnovat tomu lolku, tak radši to ukončím, aby ta holka si našla někoho normálního, s kým bude šťastná. Víš, protože já jsem jí měl rád, že jo, takže věděl bych, že se bude trápit tím, že se mnou bude, protože bych se jí nemohl věnovat a já se chci věnovat tomu lolku, protože mě to baví. Takže radši ať dát se na jedno normálního kluka to a já prostě... Správný přístup. Já si myslím, těžkej? Ty jsi na prvním místě, vždycky těžkej, to tak je. Ale správně. A jestli ta holka nechápe, tak jak říkal opat, tam jsou dveře. Ale ale jako já říkám, ale jako když to ta holka nechápe a jako nepodporuje tě, tak to není holka pro tebe, že jo, ty vole. Já ona to i třeba chápala a podporovala, jakože jí to nevadilo, ale mně to vadilo vůči té holce, víš, jakoby, že... Až takhle. Že vím, že ta holka by mohla být, jakoby, level milion. Ona by mohla být s někým, kdo by třeba s ním mohl být každý den a... Já jsem věděl, že i když ona mi říká, že jí to nevadí, že kvůli tomu smutná, že třeba se s ní dva týdny neuvidím, víš? Jenom kvůli tomu, že chce rád lolko. Takže i když, protože každý, jakoby vadí to ty holce, víš co, když nemůže být s tím klukem tak dlouho. Je to tak? Come on, ty jsi normálně dream boy? To jo. Jo, ani to. Hej, jestli to Anička slyší, je to prostě dream kluk, který ví, vole, jak zasunul. Anička začala hrát lolko, ne? Pak tady jinak vlastně, co rodiče, jak, co říkají vlastně na tvůj kariéru vlastně celkově? No tak, no, to je trošku smutný. Máma si myslí, že jsem jakoby troska. Jako protože fakt? Moje mamka jakoby je starší, takže pro ní jakoby jediný úspěch, co bych já mohl udělat, je to, že bych dodělal školu. A jelikož mám jenom základku, tak ona to bere jako, že jsem prostě selhal. A i když mi to jakoby... Ona by to hodněkrát jako říkala, ale teďka už to se snaží neříkat, ale vím, že když ona by se s někým o mě bavila, takže by asi nedokázala říct, že je hrdá, i když já se jí to snažím hrozně moc ukázat. Víš, jakoby, že, protože já jsem třeba na sebe sám hrdej, když nejsem egoista, fakt nejsem, tak myslím si, že jsem vybudoval něco jako dobrýho na to, že mi je 21, že jsem si vybudoval nějakou komunitu a že jsem něco dokázal tady, ale nemůžu být zlej na mamku za to, že to nevidí, protože to ještě nežila tím internetem, že jo, jako já. Je z jiného těsta. No právě, no, ona, za její dobu to bylo něco jiného, že za její dobu nebyl žádný streamer, to neexistovalo nic takového. Takže já, jakoby, nemůžu být na ní být naštvaný, ale mrzí mě to trošičku. No. Ale myslím si, že to chápe, čím díl to je, že to snažím ukazovat. Teďka kouká na moje videa na YouTube, jež dobrý. To je taky se snaží to pochopit. Donutil jsem jí, aby mi dala odběr na všechny čtyři kanály. No a to nechápu, ty jsi jednou napsal, že ti zruší všechny čtyři kanály, že ti dají ban. Já jsem dostal strajky, mám tři strajky. Ale najednou si řekl. Protože jsem se odvolal a vyhrál jsem, klasicky. Ty vole. Protože já jsem zjistil, jak to funguje, když ti dají strajk a ty se odvoláš, tak oni tě musí dát k soudu, jinak ten strajk se zruší. A to jim za to nestojí. Asi jim to nestálo, když jsem vyhrál. Takže už tam mám jenom jeden strike, ten se taky jako no vlastně ten strike, vlastně to odvolání je to, že se na to podívá nějaká fyzická osoba, zase na to koukne a sama zváží, vole, a řekne si, jebat. No. Jako, to jsou čtyři kanály je fakt dost, jako ti zrušit. Tam máš nějaký ten fair use, že když to je jakoby reakce, tak to na to můžeš koukat. A já jsem to dal, že to je reakce, takže oni dali té druhé straně, že má 10 pracovních dnů na to, aby to dali k soudu a dali dokumenty k tomu.
jinak prostě to zruší. To je zbytečný, no. Jakoby zbytečně už to, že to vůbec strajkuju, že mě, kdyby mi napsali na Instagram, ať to dám pryč, tak to dám pryč za hodinu. A nemusím řešit žádný takovýhle problémy. Jinak ty jsi takový k těm svým fanouškům jako hodně transparentním, že jim říkáš o svém zdravotním stavu a takhle. A to mě, nevím, jestli se jako můžu zeptat, jak to vlastně teď s tím tvojím zdravím? Ty jsi říkal, že máš nějaký jako nález nebo něco? No, v hlavě, no. No a jako vlastně je to něco, co se musí léčit, nebo se to jenom musí pozorovat? Ne, teďka je to na pozorování. Chodím na magnetickou rezonanci, takový ten tunel a na krev. Ale to vypadá to zatím v pohodě. Jakože to není, jako, že by to bylo nějaký agresivní šílenost? Ne, ne jako... jenom se to kontroluje, jestli se to náhodou nezvětší a nerozšíří spíš. Jo, ok, ok. A do té doby prostě se tam nechá. A ovlivňuje tě to nějak v životě? Teďka mi to neubližuje v svou chvíli. A říkal třeba doktor, že může nebo nemusí? No jasný, že jo, kdyby nemusela, tak mě ani nemusí kontrolovat, že jo. A proto chodím na ty kontroly a zatím to vypadá všechno v pohodě. A třeba vyoperovat se to dá? No hele, jako podle toho, co jsem pochopil od doktora, tak já jsem se právě těšil na to, že mi to odoperujou, protože já jsem to řešil třeba od července a jelikož jsem nevěděl, co to je, tak oni mě furt pouštěli k jiným doktorům a vždycky tam třeba čekáš měsíc, jo, než se tě objednají. Takže já jsem to třeba půl roku jsem teprve zjišťoval, co se mnou je a až po půl roku jsem zjistil, že to mám v hlavě. Jakože ne, že to mám v hlavě jako v hlavě, ale že tam mám prostě nádor malej a teďka se to jenom pozoruje, no. A zatím je to dobrý. Ty vole, že tak, to musí být hrozný zjištění, ty jako, vole. Jo, já jsem z toho byl úplně v prdeli, ale pak mě uklidnili, řekli, že to je v pohodě, že to není zas tak neobvyklý, víš, jakože... Že to není jako, že jsi jeden z milionů, co ne, to má. Ne. Tak to je dobře, no. Proto doporučuji všechny diváky, abyste si zašli na rozbor krve. Je to zadarmo, platí to pojišťovna, no, jakoby nezjistíš to přímo z toho, že tam máš prostě nádor v hlavě, ale podle těch testů můžou oni zjistit cokoliv podle krve. To se odvíjí, že jo? Máš tam třeba máš tam na všechno prostě. Oni podle toho zjistí dál. A jak jsi na to přišel? Ty jsi tam šel jenom jen tak, nebo se cítil nějak jinak? Heleď, to jsem, jakoby já... To začíná, už jenom to, jak to začíná odpovídat, tak si říkám, co to může být, proč tam šel? Na to zjistil, když jsem byl s Valčou zvolán na dovolený. A bylo to takový divný, cítil jsem se tak trošičku jako slabějš, ale jinak než normálně. A já jsem tam stále chodil každý rok, víš, protože jakoby, pro ty diváky to máte... Nevím, jak je to s YouTubem. Někdo říkal, že ty potom, co dostaneš ban na YouTube, tak se tam nesmíš objevit jako vlastník účtu. Tím pádem všechny účty, které by byly jakoby na něj napsané, tak by dostali ban. A můžeš se objevit v YouTubeovém videu pouze jako host nebo účinkující, vystupující na kanále někoho jiného. Ale nevím, co je na tom pravdy. Je možný, že to je taková zase fáma rozšířená nějaká. Ale takhle jsem to slyšel, nevím, jak to je. Za rok zadarmo pojišťovna, stačí jít k vašemu obvodnímu, oni vám vezmou krev a zjistí to. A tam mi to zjistil, pak, nebo podle té krve, že jo, pak mě pouštějí k jinému doktorovi, pak jsem šel na spermiograf, varla tam zkontrolovali, úplně všechno. No já vím, že to měl takhle Mike, že jo, ale měl to i Kým Star to takhle má, že jo. Ten je taky na kanále někoho jiného. No ale Mike už asi jako vlastní kanál mi nebude, no. A pak poslední bylo až ta magnetická rezonance hlavy a tam našli takový ten malinký nádor. Ty vole. Jako bylo to, jako strašidelný, že jo, když to zjistí, když prostě ti řekne doktor, no máte nádor v hlavě. Ale jako není to vždycky konečná, že jo, jakoby. Takže to snažím se teďka říkat svým divákům na Twitchi, aby nepodceňovali zdraví a co to jdou radši zkontrolovat. Je to půl hodiny, i když se bojí třeba jel, že jo, není to hezký, když ti prostě berou krev odsaď, ale stojí to za to. Ty vole, už jsem dlouho nebyl u doktora, jsem možná zajdu, ty vole. To bys měl. Teď jak dlouho jsi nebyl, Filip, u doktora? U doktora jsem byl, ale na krvi jsem teda jako... Jak dlouho nebyl? Jako jen tak na takovou kontrolu, když jsem na to jako... Já ani nevím, kdy jsem byl jako na krvi. Ale to oni ti to podle mě neudělají jen tak, to si musí prostě říct, ale máš to fakt řekneš zadarmo. Sám, že chceš jít na takovou velkou prolídku, já jsem, kámo, nebyl několik let, jako nebudu lhát. Hodně dlouho jsem nebyl. Kámo, teď jak to slyšel, bojí se tam a jít, že? Ale upřímně půjdu. A jak dlouho nebyl? Několik let taky. Kámo, to... Ani už nevíš kdy. Nevím. No tak aspoň, že neumřu já jenom já, jako, ježiš, víš co, jako, ten opad, já jsem půjdu zdravý a chodím každý den na krev. Vůbec to neříkej. Ale ne, to snad jako nebude, ty vole. A to je jenom preventivně, že jo, jakoby vždycky je lepší vědět, hodně lidí říká, že tam nechce chodit, protože je lepší nevědět a já si myslím, kamu, že ale představ si, kolik lidí, vole, je neví. Fakt, neví. Jo, ale ty lidi, ale když pak zjistíš, tak s tím můžeš něco dělat, že jo, a může se pak zabránit spoustu to zjistíš včas, utrpení, že jo, když to jakoby včas na to přijdeš, na ty věci. No a jinak třeba za tvoji kariéru, jaký byl největší donate?
To jo, od Helzio. A to jsem dostal asi 20 tisíc za to, že jsem dohrál Jump Kinga. No to tancu zadaný chill, ty vole. Kolik ti to vydělalo třeba nejvíc? Jako, nemyslím jako teď už ne, ale předtím, před banem, kolik jsi měl nejvíc v primu, jako že jsi fakt jako udal ranec? Jako za měsíc. No. No, tak když třeba byla ještě raid spolupráce, tak si myslím, že takový 250 tisíc. A to bylo jako, když byl hodně dobrý měsíc, že ten raid platí taky hodně moc. Asi nejvíc ze všech. Jako, kamo, já nevím právě. Já právě přemýšlím, co ten, jestli vydělali víc streameři nebo youtubeři, ale já si myslím, že občas i ti streameři, vole, že mají víc prostě. Třeba Agrelus má kolik, kde má 1,5 milionu měsíčně, milion. To je takovýhle inside info, nemám, nechci být jak check out. Jako, ten, že tady to, budu... Ne, jako nevím, ten, myslím, že to i někde říká, že on těm bankům jako je taky transparentní, já někdo říká. Já si myslím, že ten míč. No a já, jako, a kamo, ale vem si, že oni to fakt vysedí ti lidi. Že to je prostě jako fakt vydřený love. Že ale jako fakt... jsou tam každý den, že jo, každý den. Prostě neexistuje třeba, že jsme na týden volno. Prostě neexistuje. Právě nebo... teďka vládu si zdal, že jo, 4 měsíce od podcastu no. Volno. To kdyby se stalo u streamera, tak jde do prdele. To je asi konec, no. Jaký streamer, co měl, no, kamo, ale tak dívej se, ty jsi měl rok pauzu a stejně. Jo, tak já jsem úplně jiná entita, že jo. Já jsem... No, jako je, no. Prostě. Opad. Já jsem prostě opad 0,4. Tohle já říkám jen tak, že jo, ne, tak... Nevím, no, proč mě koukají, jako reálně. Jseš prostě svůj. No. Myslím si, že na mě koukají proto, aby se řekli, že na tom nejsou zase tak špatně ještě. Ještě mě pustí, jako by, no. Já jsem neměl volno, já jsem byl na nemocenské. Já jsem byl na nemocenské, jo, teďka 3 dny. Já jsem neměl jako dovolenou, já jsem byl na nemocenské, okej? Okay? Ne, zadržku, víš, jako... Ne, podle mě se hrozně moc podceňuje. Ne, musíš... tak jako by umím hrát lolko, to je dobrý. Teda myslím, že koukají primárně kvůli té hry. přesně jak to píše Venda, jo, já si říkám, že Dan... Je úplně geniální česká paralela na Dreama, prostě jo. Na Dreama, ten speedrun Minecraftu, prostě to je kult lidí, který prostě ti odpustí všechno. Prostě úplně všechno ti odpustí, cokoliv, co uděláš špatně, to těm lidem nevadí a cokoliv, jakkoliv jako špatného bys mohl udělat, tak to je obhájený. Já mám takovýhle pocit z toho, čet, nebo to zničkujte. Jo, mně to připadá, že kdykoliv se u Dreama něco stalo špatného, tak ty lidi se z toho zastávali úplně stejný údana, když něco dojebal, tak lidi se toho zastávali, jo. To jako, to vadí. Bo já neříkám, že to vadí. Já říkám, že to je úplně to samý. Já mám pocit z toho takový. No, já neříkám jako, jestli to je dobře, jako ne, nebo to jako... Jako asi jako ne? Proč ne? No. Asi nic, že jo. Tak jsme to rychle uzavřeli. Že? Nebo jako je tam něco jako kvůli tobě, kvůli určitě, tobě. Jako je tam hodně lidí. Jako kvůli... teď si myslím, že to je určitě kvůli tobě. Je tam hodně lidí kvůli té hře, že jo, protože to fakt hrajou jakoby na Twitchi není moc League of Legends streamerů, co by to hráli na takový úrovni. Takže je tam určitě hodně lidí, co na to kouká jenom kvůli té hře samotný, což mi taky nevadí, že jo, protože tam jsou, ale je tam i hodně lidí, kteří tam jsou, i když tam nic neděláme, a třeba tam jenom jim. Oni koukají na to, jak jim. Já na ty streamy chodím s kámošem. Já na ty streamy s kámošem chodím, jsem jeho fan, ale to, že to výsad každý, za to si může sám Dream by si moc za sebe prdel. Dobře, tak jo, tak v tomhle jo, to je pravda. Jo, tady to je pravda, jo, že jakoby Dan aspoň přiznal ty chyby, který udělal, jo, což jako Dream nikdy neudělal, jo. To, v tom, jo, v tomhle směru to je pravda, určitě. Jo, já teď nemluvím o jako tom streamerovi, ale o té fanbase. Myslím stylem, že ta fanbase, a teď neříkám, jako jestli to je dobře nebo špatně, ale říkám, že to je to samý v tom stylu, že prostě i když bys udělal hrozně moc těch chyb, tak ty lidi ti to odpustí, jako by, víš, takhle jsem to myslel. Já si myslím, že v téhle fázi to máš víc lidí jako kvůli tobě. Určitě. Což je hezký, no, že jakoby mám takovou jistotu, že i kdybych najednou lolko šel do prdele, tak no, se s ním můžu povídat aspoň. Jo. Zapneš Fortnite a čo? No jasně, jo, Fortnite taky hraju, to je dobrý. Bez toho stavění, bez toho stavění je to ideálka. No, právě. To umíme. No, ale my už... To už nás nějak neba. Každopádně, myslím, že to je asi všechno, co jsme asi... Vyčerpávající. Ani jako vyčerpávající to nebylo, celkem jsem nabitý, ale myslím si, že je všechno, co jsme chtěli a my ti přejeme už jenom, kámo, žádnej bán a jenom hezké životní zážitky. Děkuji, pánové, já mám taky. Zatleskáme Opatovi a dáme mu štěstí. Krása. Každopádně my vám děkujeme za sledování tohle podcastu po těch 4 měsících. Tohle Opadeho sítě máte dole v popisku. Napište nám do komentářů, co se vám nejvíc líbilo a koho bychom měli pozvat dál. A napište do komentářů... Já bych chtěl Čeklauda. Já bych fakt chtěl Žluda. Já bych to chtěl vidět.
něco... Že tenhle podcast je nejlepší český republice. Asi tak, bych to takhle chtěl. Chtěl jsem něco říct na Aničkou Šulc, ale jebat. Tak jo, my se tím s váma loučíme a zatím čau. Čau. Pa, pa. Jo, hezký. Hezký to jo. Hezký. Mně se líbí, jak tady ty podcasty mě vždycky hrozně rychle utečou. Ty. No to je dlouhý, ale mě to tak vždycky jako... Mě to vždycky hrozně uteče, ty vole. Prostě tady se to na to koukat. Vždycky, když se koukáme na nějaký rozhovor nebo něco, tak mě to hrozně rychle uteče, ty vole. On se tak hezky poslouchá. Jo, ale za mě dobrý asi. Za mě dobrý. Jakoby... Zase jsem najel do té mentality, že jako stejně jako vždycky si říkám, ty vole, ten Dan se opravdu změnil a potom vždycky... Mě jako něco ukope k tomu, že jako nezměnil, ale teď mám zase ten pocit, že asi třeba jako jo, ale už jako na to nebudu moc jako dávat, no už prostě už nebudu takzvaný kulesák, že jo. Ale jako podcast pěkný, jo, myslím, že tam jako si určitě neudělal nějakou ostudu nebo tak. Hezký, friendly podcast, bylo to vtipný, takže za mě pecka jako. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.